Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví úder na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Čauko Prážo. No a jelikož dneska jdem o čelzí, tak je tady s náma Eme, ahoj. Ahoj. A stejně tak Marek, který ho můžete znát i ze streamu, ahoj. Ahoj. No, Vilko, můžeš nám přečíst co dneska budeme probírat. Klasicky doufám, že budeme 40 minut. Samozřejmě bude to na 45 minut, keďže jdeme o Chelsea. Prostě víme, jaký je to klub. Nezaujímavý. Dobré <laughs> Začínáme klasicky ofenzivně. Čiže osebereme příchody a odchody nějaké Chelsea samozřejmě. Možno kdo málo díst, to nemalo díst. Pozrieme se trošku i na uh, našu kočku, která šefuje Chelsea, dá se povedať tak okrajovo. A potom preberieme nějaké súboje, které sa črtají v týme. OK, Kepa Mendy asi nie je dobrý prípad, tam je to vyjasnené, ale napríklad pozícia Kante versus Kovačič, čo s ľavým bekom, trošku do zostavy k Lampardovi. Pozrieme sa na Žiruda, tej Chelsea toho nie je až tak veľa, skoro skor budeme na ihrisku ako někde v štruktúrach klubu, ako to bolo pri Barcelone, čiže, čiže asi toľko. Začneme teda príchodami, vieme, že aktuálne v finančná situácia vo svete jaká je. Aj napriek tomu Chelsea investovala 247 miliónov. Vieme, že to bolo hlavne teda kvôli tomu, že Abramovič napumpoval tieto peniaze priamo do klubu. Uh, Marek, začnem tebou. Ako ty hodnotíš prestupové obdobie? Nemusíš nic ako konkrétne, hej, to môžeme potom prebrať tie výkony, ale ako celok prostě tie príchody hlavne teraz sa zamerajme. Hej, prišiel Havertz, prišiel Werner, Chilwell, Ziyech, Mendy, Sar, Silva, Ako to hodnotíš celkovo Ty jako fanoušek Chelsea, my jsme se k tomu s Lukím už, myslím, dost jasně vyjadrili, ale tak od fanoušika Chelsea to ještě nemáme. Tak rozhodně nepamatuju uh, takovou éru, jsme nakoupili tolik hráčů jako Chelsea. Rozně to bylo překvapení. Na jednu stranu si myslím, že v tom má dost i co dočinění Frank Lampard. Myslím si, že mu Abrahamovič věří, celý vedení mu věří, takže si myslím, že z tohohle důvodu se nakoupilo tak, jak se nakoupilo. Hlavně překvapivě se nakoupil na posty, na kterých je to fakt zapotřebí, což se taky poslední dobou nestávalo moc. A já to hodnotím hodně dobře. Myslím si, že v této době, která je, tak nákup úplně fantastický. Už jenom na tu dobu, i celkově, kdyby ta doba nebyla taková, jaká je, tak myslím si, že takovýhle nákup neočekával jsem to. Opravdu byl jsem překvapený už jenom tím prvním, že jo, zješ vozimu a pak, jak to postupoval dál, překvapený jsem byl a rozhodně jsem spokojený. Myslíš si, že to, že tam Abramovič napumpoval také velké množstvo penězí, že je to nějaký znak toho, že verí Lampardovi a jeho projektu? Já si myslím, že jo. netvrdím, že to samozřejmě by mělo být tím, ale já osobně si myslím, že to byl Lampardem, protože jsme viděli, jak, já nevím, byl tady Conte, Sari, nedostávali takový hráček, který vysloveně chtěli, to i samý byl Mourinho, ještě předtím, že jo, prostě někteří trenéři nedostali to, co chtěli, zatímco Lampard dostal fakt na každou pozici, kde byl minulou sezonu problém, se nakoupil hráč a bylo by zvláštní, kdyby to, když je to zrovna za Lamparda, prostě za legendu, podle mě mu každý věří teďka momentálně. Takže si myslím, že to je ten důvod. Eme, mm. jako ty hodnotíš to přestupové období jako celok? A kdybych to měl asi vyjádřit čísly, tak je to podle mě jako 10 z 10. Uh, okay. Takhle, když to vezmu zpětně a podívám se na ty posily, máme za sebou pár zápasů v Premier League, pár zápasů v Lize mistrů a ten tým, jak tam zapadly do toho ty posily, samozřejmě furt jsme na začátku a furt se ten tým nějak vyvíjí a furt se to nějak sedá, furt to není si myslím stoprocentní, že ten potenciál ještě není naplněný tak, jak si myslím, že všichni očekáváme, ale to je přirozený, protože to chce přeci jenom čas. Uh, ale když vezmu jednotlivý pozice a tak, jak Chelsea prostě vypadá na těch postech, tak uh, momentálně fakt tam nevidím po dlouhé době slabinu, že by nám chyběl vyloženě nějaké pozice, kde bychom potřebovali nutně uh, něco vylepšit. Takže proto za mě momentálně ty přestupy a to, jak se to dokázalo zatím tak nějak jako posadit do té sestavy, tak to hodnotím jako velmi, velmi kladně. Mm -hmm. Luky, my jsme to už rozoberali xkrát v rozkecánu počas streamů, ale mm, opět tak, je nějaký z těchto hráčů, kterých zatím možno sklamal? No to je hrozně brzo hodnotit to mm. si myslím že neodehrálo se toho tolik, ale s většinou těch hráčů jsem jako spokojený nebo výkony, který předvádějí, tak jsou podle mě spíš kvalitní než nekvalitní, ale určitě tam zatím není nikdo, kdo by byl jako totální propadák to určitě ne a souhlasím s klukama, to, co říkali, to posílení bylo jako vynikající a Chelsea společně s Tottenhamem posílili v létě jako suverénně nejlíp ze všech týmů, nejenom v Anglii, ale, ale celkově jako na světě. Takže s přestupama nemů tam nemůže panovat nic jiného, než jako extrémní spokojenost. Mm. A tady dobře Marek říkal, že Conte nebo Mourinho nedostali jako to, co chtěli a Lampard možná dostal ještě víc, než chtěl. Takže to je jenom takový dodatek k tomu, ale jinak si myslím, že všechno bylo řečeno. Mám tam v závěre videa takovou jednu teorii, že či přece len ty nákupy, či už Wernera a Haverca byly správné. Luky ty si to už raz počas jedného streamu načrtol, čiže trošku se k tomu mm. potom budeme samozřejmě věnovat. Uh, Marek, který prestup hodnotíš ty, tak jakože samozřejmě ubehla krátká doba, ale... Za který si byl ty tak osobně nejradšej? Za nějaký post, respektive možno aj jméno konkrétně. Byl to Werner, byl to Silva? Kto? Asi za mě Werner. Opravdu byl jsem, měl, měl jsem třeba, fakt jsem byl rád za Zjecha, protože jsme viděli jak, jak fajaxů, co dokázal dělat s, s naší obranou a s, s celou cestou zkrátka si tam s vámi doslova hrál. Byli jsme mistru minulou sezonu. Ale opravdu, když jsme podepsali Wernera, tak jsem měl strašnou radost, to jsme fakt kupovali kvalitu, ještě za ty peníze, to je v podstatě fakt krádejší, jako jo. fakt to, jak s... myslím si, že Werner za mě asi nejlepší. Do... Mendyho ho jsem neznal, Silva, z toho jsem byl taky nadšený, ale tam jsem si trošku říkal, jestli věk nebude problém, Chilwell, tam jsem už mě řečeno byl docela i skeptický, protože to jsem ho viděl minulou sezonu, tak tam jsem si nebyl úplně s ním jistý. Ten mě zase naopak nejvíc překvapil z toho, asi, což jsem zase na jednu stranu rád, ale asi za Wernera. Za Wernera jsem fakt asi nejradši. No, a byl pro těba i Werner ten hráč, kterého Chelsea potřebovala nejvíc, alebo, alebo ne? To je, to je otázkou. Uh, já si myslím, že když se na to podíváme zase takhle, tak... Uh, nevím, asi, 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 těžko říct, myslím si, že Werner vysloveně nebylo to, kde by nás tlačila bota, Myslím si, že tam byly větší problémy, byl problém v obraně, absolutně prostě nebyla sehraná, byl tam problém, chyběl nám tam líder, jako, jako je třeba právě Silva. Zároveň zjech přináší kreativitu, která tam taky nebyla celou dobu, takže tam to tam teďka je taky zapotřebí a je to vidět, že tam je. Takže si já si myslím, že na jednu stranu, co se týče tohohle, tak zase zjech je víc v tom, že jsme ho fakt potřebovali, že tam ta kreace prostě nebyla vepředu. Takže si myslím, že Werner zase tak jakože potřebný nebyl, říct se to asi takhle nedá, ale asi za mě tak. Dobré, a který hráč možná byl pro tebe taky, že nejvíc jsi se z toho těšil, že přišel a kterého podle těba Chelsea takže nejvíc potřebovala. Tak nejvíc mě asi potěšil Havertz, protože jsem ho měl rád i z Bundesligy, ale... Kdo mi. Do koho zatím hodnotím jako nejlíp, nebo kdo mi nejvíc překvapil, tím asi začnu. Tak za mě Mendy a Chilvel. Od Chilvela jsem nečekal za stolik, ale překvapil mě prostě, jak rychle prostě zapadl do toho systému a jakým způsobem prostě se sehrál s tím týmem a s tou obranou, za což samozřejmě si myslím, že velký plus patří, nebo velký díky patří Silvovi, protože to, jak to stmelil tu obranu. Uh, tak je super. Vypadá to jako dost kompaktně, vypadá to dobře organizovaně. Uh, a druhý hráč, který mě nejvíc překvapil, tak byl asi, asi Mendy, protože tam jsem upřímně neočekával nic. Já jsem, ho, já jsem ho pořádně neznal. Do té doby, než se objevily ty spekulace, než jsem si o něm začal něco hledat, jak se mu dařilo, nebo tak tak do té doby jsem ho fakt neznal, takže ani jsem neměl nějaký přehnaný očekávání, protože ta laťka nebyla úplně nastavená vysoko. Jo. Tyský, jako, pojďme říct, že jako, možná i kdyby, i kdyby Chelsea koupila prážu, tak jako, třeba by zachytal líp. Jako, jo. Nebo mém, nevím, je, takže no, za mě, za mě chill well, za Já mě jsem ho viděl well. chytat a moc mu to nešlo. No. On se bojí lopty, když na něj jde. No, takže za mě, za mě chill well a Mendy. Z těch možná, když vezmu uvoz, v uvozovkách těch větších přestupů, těch větších men, tak jsem nejvíc spokojený asi se Ziyechem. Ale tam jsem to čekal, upřímně. Mm -hmm. Luky pro těba, který byl ten hráč, kterého Chelsea tak potřebovala? potřebovala. Mm, určitě Silva, jednoznačně. Za mě, jas, jasně Kepa, Kepa dělal obrovské chyby. Takže by se vlastně dalo říct, že i Mendy, mm. ale za, za, mě, za, mě, za mě ten Silva, protože bylo potřeba někdo, kdo dá té obraně řád a bude tam prostě nějaký lídr, protože Chelsea chyběl primárně lídr v té obraně. Takže co se týče jako individuálních kvalit a nebo takhle spojení individuálních kvalit a celkového přínosu pro ten tým, tak, tak Silva a nebo potom i ten Mendy, protože viděli jsme, že prostě kepa tu sezónu začal ještě hůř, než skončil tu minulou. Ale to je už je No právě, to jako bylo hodně složitý. Ono jako být horší než Dechy je, je docela umění a Kepovi se to povedlo, takže... by... Jednotka a dvojka všem. španělské reprezentace je potom mm, Španělové bomby. Jo. Yeah. Takže tak, ale mě, mě by možná ještě zajímala, nevím, jestli tam tu otázku nemáš, ale který z těch hráčů podle, uh, podle vás potřebovali nejmíň? Kdybyste museli vybrat jedno z těch, kteří byli okay. koupený a... Takhle, jinak tu otázku položím. Kdybyste vybra museli vybrat jednoho hráče, který by z těch posil v týmu nebyl? Mm -hmm. Já ja se ještě vyjadřím k tomu, že jakého hráča Chelsea potřebovala. souhlasím so Silvom, tam jsem ale stále trošičku skeptický, či Silva vydrží ten nápor zápasů, který čaká Chelsea. Stále to vravím na streamoch, prostě přibližně to 10 zápasů za nějakých 32 dní. Silva už má svoj vek, bude to intenzívne, takže sám som zvědavý, ako to Silva zvládne, respektíve ako to zvládne Chelsea, ak náhodou Silva vypadne. To podľa mňa bude veľmi zaujímavé sledovať, pretože Zuma je vynikajúci, ale so Silvom, to je dosť podstatné, z až tak neverím, Tomori šance nedostáva. K tomu sa ale ešte dostaneme k tej obraně. A čo sa týka jedného hráča, ktorého by som tam akože nepodpísal, teda začnem, tak ak tam je Malangu Sara, který... Nerátam. Nerátam to som rád. To rátal. som zrovna chcel říct. No. <laughs> <Jo>. <laughs> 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 tak ja budem asi trošičku nepopulárny, ale ja si také aj tajne myslím, že Luky na to chce asi natrafiť, čiže poviem Haverca. Okay. Myslím si, že bez něho by to šlo. A vôbec nehodnotím ty prvé výkony, které boli možno trošku rozpačité, ale Werner je prostě útočník, lomka ľavé krídlo, tam Chelsea poda mňa potrebovala, keďže jsme viděli, že Abraham v minulej sezóně, hlavne v tej druhej polovici úplne vypadol a bol tam Žirut. Tomu samozrejme, on už nemôže byť útočník číslo 1. Chilwell bol pri Alonzovi a Emersonovi doslova povinnosť. Zieš rovnako na pravé krídlo, Lomka na desku, taký kreatívny futbalista, taktiež povinnosť. Mendy povinnosť, Silva povinnosť a ostáva ti iba Havertz, to bol tam Zieš, vieme tam dať napríklad Zieša na desku, Havertz sa tým pádom nepotrebujeme, napravo vieme hodiť e, Pulišiča napríklad, a zjistíme, že ten Havertz hoci je to vynikající futbalista, obrovský talent, ale čo se týká těch jednotlivých postov, tak za mě bol to takový bonus, jakože brutálný bonus, ale vyslovene možno hráč, kterého Chelsea až tak nepotrebovala. Ale jakože samozřejmě výborný nákup, tam nie je čo kritizovat, ale povedal si, že jedného mám vyhodit, tak vyhadzujem Haverca. Mm -hmm. Marku? Uh, já jsem toho s názoru. Ja já jsem přemýšlel, jestli by třeba... A teď to, teď to možná bude extrém, jo. Ale jakože říkal jsem si třeba i ten Mendy, jestli by se třeba kepa nezved, už je to takový dost, myslím si, že na, na, na to už jsme moc dlouho čekali všichni. <laughs> Takže já si myslím, že ten Bendy jednu zapotřebí byl a bohužel, jak, jak řekl Vilko, prostě zběde ti tam heverc. Opravdu mě prostě, fakt to byl bonus, takový bombonek nakonec, prostě jako fakt skvělý, že jsme ho podepsali, ale fakt z těch všech nákupů asi nejmíní, no. Eme? Já se s tím asi naprosto stotožňu, no. Jako je, to, je to krutý to říct, samozřejmě Havertz i přesto je jako perfektní nákup a já si myslím, že uh, za pár let, uh, nebo je to prostě nákup jako do budoucna, je to nákup na pět let nebo nevím, nakolik má přímo kontrakt, jestli ho teda ještě udržíme, jestli náhodou nevyletí a najednou nepřijde Real Madrid s nějakou jako neuvěřitelnou nabídkou pro něj. Ale samozřejmě asi nejvíc bychom se obešli bez... Uh, bez haverce. Mendy, za mě to byl povinnost, protože 15. druhá šance pro kepu už to prostě prakticky neexistuje. Marcos Alonso, jestli by byl v základu, někdy ještě začal Chelsea v Premier League nebo v Lize mistrů, objednávám i Balginy. Werner, to je prostě ST, je to, je, levý křídlo. Takže tam si myslím, že byla to i taková jako zdravá motivace možná pro Tejmyho, takže to si taky myslím, že ten měl přijít, a kdybych fakt jako měl někoho vyškrtnout, a neměl to být zrovna Malang Sarr, co si říkal dopředu, chtěl jsem se do to toho trošičku jakoby z toho vyvlíknout, tak určitě určitě Havertz. No. Ale je to krutý to říkat, tady tohle. Luky a ty? No určitě Havertz, jako to je jednoznačný, tam podle mě není moc o čem. Ono celkově, ne, že bych Havertzovi nevěřil, za mě Havertz už teďka extrémně kvalitní hráč a do budoucna, podle mě, dalších deset let to bude jakože top ofenzivní záležník. Ale za, za mě za mě cena uh, versus uh, vliv na ten tým byl podle mě moc. Mm -hmm. Jakože já, já osobně, být Chelsea, bych šel spíš jakoby do křídla než do, než, uh, do desítky a hrál bych třeba Zjecha uprostřed a na kraj fakt jako křídlo ve stylu Odoje, ale top hráč. Že, protože takhle tam nemáš úplně vysloveně jako takový to klasický křídlo, který ti prostě veme míč, udělá ti dva hráče, uteče po lajně. Takže možná z tohle jako pohledu, ale nepochybuji o tom, že Havertz bude top. Jako to, Havertz je prostě výborný, to, co dokazoval v Leverkusenu, to je prostě, tam není pochyb o tom, že on je top hráč, to jako že nechci nějak jako zhazovat. Ale i třeba Eme, jak říkal, že a Real za ní něj pošle nějakou velkou nabídku, tak ono, vem si, že má kontrakt třeba na pět let, jo, za, tři za roky mu bude 24 a bude mít dva roky do konce kontraktu a už se tam potom můžou stát a ono ve finále se může stát to, že on tři roky bude hrát na to úrovni a pak stejně odejde za těch 90, za kolik přišel, protože už bude mít rok, dva do konce smlouvy. A to už je taky jako trochu spekulativní, že se do toho nechci úplně zamotat, ale, ale za mě je určitě jako hmm. haverc. Súhlasím, určitě súhlasím. Často teda pri týmoch rozoberáme aj to, že kto ešte mohol ale asi pri Chelsea, je to úplně zbytočné, keďže ako sme už povedali, Chelsea nakúpila doslova všetko, čo potrebovala. Tam takú otázku asi dávať je úplně zbytočné, zbytočné, pardon, aj keď tak trochu možno zařípem. riešil sa k tomu všetkému ešte Declan Rice, rieši sa dokonca konca aj teraz. Aj dneska som videl správy o ňom. Mm. Čo myslíte vy, ako Marek, začnu opět tebou, že bolo to ešte reálne vôbec táto špekulácia? Protože fakt o tom zaujme sa, že stále píše, asi na tom bude niečo pravdy. Ja viem, nemáme to ničím podložené, ale už keď to píšu prostě aj taky ty renomovaní novinári, tak môžeme to považovať, ten záujem tam je. Akože na čo, respektíve kde, prečo, prečo Declan Rice? Je to otázkou, no. Psalo se o tom určitě, psalo se o tom ještě i v tom tom, píše se o tom, že ho koupíme v lednu, že jo, Fabrizio Romano a další ja. známý jména. Uh, nevím, za mě, za mě hodně lidí ho tam chce, protože já nevím, uh, že jsou kamarádi s Mountem, plus by se tam hodilo sdz že jakoby ještě, ještě někdo ke Kantemu, prostě takhle to ta, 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 cituju lidi, jo. Uh, nevím, za mě možná až už... Ta cenovka, o který, jsme, o který se bavili, si to bylo 60. No nějak no, tak. Jde, 50, 50, 50, 60, co, co no 50, 60 za. za mně, to přijde, mně to přijde strašně hodně. Mně to přijde hodně a zbytečný. Já si myslím, že na, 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 máme tam kanteho, kovačiče uh, a ty formace, který uh, vlastně Lampard točí a. Podle mě bude využívat, tak si myslím, že zbytečný. Na, navíc by tam byl podle mě a je, jeden, z, prostě předpokládám, že asi Kante ne, Kante nebo Kovačiš, zkrátka, byl by tam třetí. Prostě byl by tam třetí hráč úplně zbytečně a myslím si, že to je už zby, velký luxus. Takže mm -hmm. za mě asi spíš ne. Emečo a ta špekulácia Declan do Chelsea? Mm, naprosto zbytečný. V té chvíli, pokud máme ten kádr, co máme, a pokud ho budeme mít i na konci sezóny nebo uprostřed sezóny, tak Rice nedává absolutně žádný smysl. Mm -hmm. To je prostě další hráč za XY milionu navíc. A už teďka dost mě štve, že třeba v nějakých zápasech nedostával tolik prostoru Kovačič, který je za mě úplně jako nepostradatelný pro nás v některých situacích. Souhlasím. Tak... V minulé sezóně byl dokonce asi i nejlepší hráč v celé Chelsea mm -hmm. Takže kdyby přišel vůbec, kdyby se ty spekulace jako vyplnily a přišel by ještě před sezónou, tak ti řeknu určitě, že nejbys, nejzbytečnější nákup by v té chvíli byl Rice a ne Havertz. Mm -hmm. Souhlasím. <laughs> Luky a Declan? C. Absolutně ne, kdyby to nebyl Angličan, tak to nikoho ani nenapadne. Ale ta špekulace vborec... je taková hodně jako reálná, víš to, ne, že cucám z The Sun. Ne, já, já... vím, já vím a já to nemyslím, že ta spekulace nikoho nenapadne, ale že v Chelsea to nikdo nenapadne ho brát. Takhle jsem to myslel, jakože na co? Uh, nehrál by tam v základování náhodou, pokud by. Nebo takhle jinak to řeknu. Kovačič je mnohem lepší. Kante, musíš ho využívat specificky, ale pokud to využiješ správně, tak je. Co teď Lampard Takže přesně tak, pokud, pokud hraje vlastně za dvojicí Mount Havertz, tak je Kante mm. úplný bůh. Kovačič, ten je všude. Tomu je, nebo takhle všude, ať už to je ve dvoučlený záloze, ve 4-2-3-1, nebo ve 4-3-3 jako šestka, prostě Kovačič je úplný bůh a to je úplně dokonalý fotbalista. A dobře, Žoržíňu je tam navíc, ale ten stejný odejde. A za mě jsem spíš proto, aby se dávali šanci mladým. Nepotřebuješ hráče za 60 mega, který bude třetí volba. Dobře, pokud by se hrál 4-2-3-1, tak teoreticky by mohl být v té dvoučlené záloze v základu, ale to ani, víš, no určitě ne, prostě úplný, úplný nesmysl, jakože zbytečný vyhození peníze, navíc on měl úplně špatnou sezónu, letos taky nezačal nějak extra, reálně Souček hraje mnohem líp jak on. A to neříkám kvůli tomu, že je to Čech, prostě reálně Souček předvádí mnohem lepší a vyrovnanější výkony než Declan, ten je tak maximálně vyrovnaně průměrný. Mm -hmm. Jako nič, ničím extra, Č, čím, čím je zajímavý? On byl zajímavý tím, že tam vletěl do té Premier League a začal hrát jakoby relativně dobře, ale dobře na to, protože byl mladý. Jenomže od toho už uběhly dva roky a on se vůbec neposunul. On hraje stejně jako ten první zápas. Možná ještě hmm. o něco hůř. Na Takže druhou že... stranu, zezhraje ve Westheme, ne... pod moje som. No jasně, ale souček hraje úplně stejně ve Westheme. Víš, že nevím, mě, mě, mě se, na mě prostě neudělal jako, že žádný jako extra, extra dojem. Dobrý směrem dozadu, jako v pohodě, ale směrem dopředu, když ho srovnám s Kovačičem, to je úplně mimo. A když ho směrem dozadu, když ho srovnám s Kantem, úplně mimo. Víš, to ani jednomu nesahá, jakože, No nemá prostě na, na úroveň těchto mm, dvou hráčů. jsem myslel, že aspoň jeden z vás troch pově, že vegel by si Deklana představit na stoperovi, ale tak nestalo se to, čiže moja poznámka, že Declan tam hrát vůbec nechce, je teda mm. zbytočná. Uh, prejdeme na odchody, mm. opäť opět klasicky velké množstvo odchodů v Chelsea, v Chelsea, jako jsme už na to zvyknutí, k tomu se dostaneme najdrahším odchodom Pašalič za 15 mega, to je právě ta politika, <laughs> ale z tých takých možno zaujímavejších hráčov odišiel Bakajoko na hosťovanie, opäť Mouzes na hosťovanie. a ďalej vieme, Pedrovi skončila zmluva, Vilinovi skončila zmluva, na hostovačku šiel z takých nádejných hráčov Ampadu, OK, teraz z tých menej nádejných, ale je tam ešte Michi, odišiel Barkley, Loftusčík, Malangasar, ktorého podpísali, čiže opäť velký taký ten výpredaj, respektive odchody z Chelsea. Uh, Marek, čo ty a ty odchody? A čakal si že ještě někdo odjde? A prečo to byl jeden z dvojice Marcos Alonso Emerson? <laughs> um... S odchodama naprosto souhlasím, možná jsem byl trošku, jsem nerozuměl tomu, proč odešel Barkley, sice myslel jsem si, že zůstane, že najednou pro všíšku kádru, protože teďka naprosto proti Newcastle jsme tam měli akorát Georgina, co se týkalo zálohy, takže tam jsem si myslel, že ten zůstane, pro mě to bylo velký překvapení. Určitě uh, Loftusčík potřeboval odejít, uh, SAR taky, to bylo naprosto jasný, proč mu musel odejít uh, Jo, určitě jsem ještě čekal, že odejde víc lidí. Čekal jsem Tomoriho, to mě překvapilo, že neodešel. Spekulovalo se i o Antoniu Rodigorovi, taky jsem čekal, že odejde a určitě jeden z Alonso Emerson. Čekal jsem, že Alonso. Alonso jsem čekal, že prostě půjde pryč. Překvapil mě i docela Žirut, že neodešel, protože sice ano, Lampard ho využíval, ale vidíme sami teďka, jak Žirut hraje v rámci toho, jak hraje Odoj, tak jsem, tak jsem čekal, že třeba i Odoj by teoreticky mohl jít na, na hostování, ale v to jsem moc nevěřil, ale ho hodně lidí by si to přálo, aby šel někam, kde vyhrál hrál víc. Ampadu, tak nějak jsem čekal, že si ho tam Lampard nenechá. Já jsem asi fakt i Christensen jsem třeba přemýšlel, že by šel pryč. Mm. Takže určitě Alonso, Christensen byly dva takový, dva takový jména, který mi tam ještě chyběly na tom odchodu. No, mm. Jako vyšlo, fakt jako odchodu. Samozrejme samozřejmě teraz, když se na to pozeráme a zjistíme, koľko hraje Odo a tak dále, tak těch mien mohlo být viac. Já ja souhlasím, že akože nutnost jeden z dvojice Alonso Emerson a jako vravím, proč jeden z nich dvoch neskončil v Interi, já ja stále nevím. Skôr asi ten Alonso, keďže je starší, aby zapadl do politiky Interu, ale tak OK, to bylo pro mě velké překvapení, to, že si možno nechali těch 500 stopérov, nevím, OK, možno vieme, Tomori nehráva, mal možnost odísť na hostování, ale prečo Emerson a prečo Alonso nie, to neviem aj skrz, nemožno ani klub, že im platí nejakú výplatu, ale skrz možno ich osobné ambície, že však vieka, že tam je Chilwell, ktorý prišiel za veľké prachy a prostě co tam oni dva traja budou robit na jednom poste s tím, že Chilwell je absolutně jasná jednotka. Nechápem ani skrz jejich osobné ambície, že proč se jeden nespakoval a, a nevykašal se na to, a klidně mohl i zrobit jednotku do Interu. Teoreticky možno ještě aj, aj do Juventusu. Teoreticky. Aj keď hodně s takým velkým otazníkem. ale určitě by som tam zahrál viacej, jako v Chelsea. Eme, čo ty a ty odchody? Ještě, ještě můžu, můžu, jenom takovou vsuvku, je to, je to, teda trošku mimo, ale že otevřel jsem si Instagram, ne? A je to by the way, příspěvek u nás na, na fotbale tradičně, ale to, to, je dokonalý. Včerejší, nebo ze zápasu Tottenham City, taková trošku jako mimo. A novinář, ne, dal Muríňovi otázku na tiskovce. Viděli jste to někdo nebo ne? Ne? Tak dobrý. Tak ne, Vilko. OK, no tak já jsem pro vás. A novinář, že City kontrolovalo loptu celých 90 minut a malo takmer 70% držení lopty. A, a odpověď Mourinho: Mo, Můžou si vzít míč domů? Já si beru, či boli. To prostě Klasický můj, ty, mourek, no. <laughs> A ještě ta fotka, ne? Ještě ta fotka, jak je tam úplně vysmátý. <laughs> on má, on má perfektní Instagram Mourinho. Ten, kdo mu to tam vede, tak to je, gen, to je genius úplně geniální. Já sorry, já jsem jenom musel, protože Marek začal mluvit a já jsem otevřel Instagram a hrozně jsem se tady začal smát, jo, a já úplně No dobré, tak co ty odchody, bylo to dostačující, čakal si možno, že někdo odjde, ako to hodnotíš? Uh, Marek to nějak rozebral jakoby po jménu, já to vezmu tak nějak možná trošičku zkráceně, samozřejmě. Čekal jsem Alonza, kdybych si měl vybrat z dvojice Alonzo Emerson, tak určitě poštu pryč Alonza. Nějaký konkrétnější důvod, prečo? Ještě jednou? Nějaký konkrétnější důvod, že prečo Alonzo a ne Emerson? Uh, Alonzo... Směrem dozadu asi, já jsem, já jsem k němu ztratil důvěru hlavně tou jeho hrou směrem dozadu, nejsem mm -hmm. si vůbec jakoby jistý, když Alonso je na hřišti u Emersona, u Emersona takový problém asi jako nemám, Alonso je výborný dopředu si myslím, že ho to hodně táhne, ale to bylo, on byl výborný, když tam byl Conte, protože to byl styl, který byl úplně pro něho jak dělaný, jakmile prostě hraje LOčko a musí trošičku víc myslet na ty zadní vrátka, tak... Nedělal to úplně dobrotu a fakt jako občas jsem z něho jako dost, dost jako kvetlno. Takže proto asi spíš Alonso než, než Emerson. Uh, co se týče ještě těch dalších hostování nebo odchodů, co se ne, se nestali, tak odstup, odstupem času je mi trošičku líto, že Tomory je momentálně u nás furt. Mm. Že, nešel, že nešel hostovat, protože Tomory je ve věku, kdy si myslím, že by měl nabírat prostě tu minutáž, měl by hrát prostě zápas co zápas a je úplně jedno, jestli by to byl nějaký, nebo ideálně bych ho viděl prostě v nějakým týmu Premier League, kam třeba odešel, odešel Loftus Čík, což jsem rád, že Loftus konečně odešel někam, kde prostě bude hrát. A to mě trošku štve a hlavně mi líto toho Tomoryho, protože teď dneska jsme, nebo teďka v Lize, jak jsme vlastně viděli, že Lamps šetřil toho Silvu, tak se v základní sestavě opět objevil prostě Riediger. Mm -hmm. A na se byl prostě christencem, takže Tomory v téhle chvíli je volba číslo 4 až 5 no, na stopera, takže to je mi mm -hmm. trošičku líto jako v jeho, mm -hmm. v jeho letech. Mám tu Tomoriho jako je samostatný nějak takovou podkapitolku, ale aktuálně ano, je to prostě 5. stoper, byla tam šanca odjít na hostování do West Hamu, to jakože odmítol, nie je to jakože... Prostě skoro to potvrdená správa, Lampard to komentoval takýmito slovami, myslím si, že ciky dôveru, ktorú v neho máme. Ukázal to i v minulom roku, keď začal přípravu jako 5. stoper a potom odohral viac ako 20 zápasov. Takže má v neho plnou dôveru. Trošičku také vyjadrenie tesne po prestupáku s ktorým sa asi nedá súhlasiť, keďže vieme, že proste Chelsea trápila brutálne obrana, mali tam veľké problémy, tak rotoval to Lampard, skúšal, hľadal tu dvojicu, tak možno aj preto Tomori dostal tých 20 zápasov, kdežto teraz prostě, ak máš už stoperskú dvojicu Zuma Silva, tak asi už tam toho veľa nechceš špekulovať a šanca, že Tomori dostane nejakú sériu zápasov je za mňa úplne minimálna. Čiže prečo neodišiel, prečo on vlastne nechcel odísť, ja nerozumiem tomu, ale tak pro něho škoda, protože podle mě v januáři aj tak půjde a ztratil půl roka. ty a ty odchody, možná i k tomu Tomorimu se vyjádříš no, když... yes, klidně? Je, sklidně můžu začít tím Tomorem, než už je to téma. Já si právě myslím, že Tomory si hodně věřil a tak nějak počítal s tím, že tam není nikdo jiný, kromě Silvik, kdo by ho mohl jako z toho základu dostat. Nebo myslím si, že takhle se na to mohl, mohl jako dívat. Tím neříkám, že je suverénně lepší jak všichni ostatní, ale možná si řekl, hele, když jsem dostal tu šanci minulý rok, tak proč bych ji nemohl dostat i letos a třeba vedle zkušeného silně. Si Možno to bylo proto, no. že prostě keď mu to dovolili, jakože na hostování, tak asi mu mohlo dojít, že prostě. Aha, tak asi so mnou až tak když Oni mu dovolili na hostování, a on to odmětou? Jo. Yes, yes, to chápu úplně, ale mohlo to být klidně právě tím stylem, že o to chtěl zabojovat. Zabojuješ jako, že... dá... v roku, kdy se hraje Euro a reálně by si tam mohl jíst, keďže anglický stopéry jsou prostě um, ne... maguire a stones. Jako jo, ale já bych neřešil euro. Prečo? já nevím, tak to podle, podle, mě pro něj je spíš klíčový být dlouhodobě v Chelsea a být dlouhodobě v Chelsea jako jednička, než, než jako samozřejmě na euro se spravděpodobně stejně jako dostane. Stačí, aby v lednu odešel na ostování a stejně se tam dostane. Tam jako elitní stoper Anglie je Maguire, jako to vypovídá hmm. všem. Tam jako nemáš zase takový problém se to dostat. Jo. Já si zase nemyslím, že když Takže... se v Chelsea a prostě má možnost odejít, tak možno mohl jít na to ostování, vrátit se, dokázat svoje kvality a prostě být tam jako nevím, bojovat so Silvom. Tak se Silvou nebojuje, on bojuje opost mm. vedle Silvy. Se Silvou nikdo nebojuje, tam nikdo nemá šanci, že jo. Ale, ale jo, jakože souhlasím s tím, i, i ten tvůj point, nebo co kluci říkali, určitě to jako dává smysl, že úplně v pohodě, kdyby odešel na ostování, neměl s tím absolutně žádný problém, naopak bych s tím souhlasil, ale spíš se snažím jako najít ten důvod, že proč jako zůstal, mm. že to... Víš, že třeba na trénincích viděl, že třeba je na tom lípek ostatní, a řekl si, že ty jo, chci to zkusit, nechci nikam odcházet, a... protože vem si, že by Chelsea se začalo jako defenzivně dařit, tak jak se jim teďka daří, a on by někde byl ve West Hamu. Víš, a potom už těžko by se zase vracel. Teďka, když už našli dvojici Silva Zuma, bylo by to pro něj prostě těžké, kdyby, kdyby byl jinde. Víš, tak, takhle mohl spolíhat na to, že ty třeba se někdo zraní, a dostanu šanci, chytím ji, půjdu vedle Silvy a pak už to místo nepustím. Takže bylo to z jeho strany hodně riskantní, ale, ale částečně tomu hmm, rozumím. Bylo to hodně riskantné, podle mě. A vidíme aktuálně Určitě. prostě až číslo 5, prostě za Kristensenom, za Rudigem. Jo, jo. Jako to, že. To, že to nevyšlo, je druhá věc. Jo? On prostě v lednu teďka odejde na hostování, to je asi hotová věc. Ale ale úplně za zlý mu to jako nemám jsou věci, které vidím jako ve fotbale jako horší a že v tom jako není vůbec žádný smysl, tady ho částečně vidím. Hmm. Otázka, jaký klub ho bude chtít? Je to také otázné, kdo věci tam bude ještě stále ten Vesem, teoreticky ano, hmm. který hraje teraz celkom dobře, tam by, tam by mu to celkom aj mohlo jít. Snad prostě to nebude hostování štýlu, hmm. já nevím, nějaký prostě tým z dolnej polovice tabulky, respektive který bojuje o záchranu. Tomori tam bude dostávat bídu a potom se na něho bude pozrát jako na největšího tragéda, tak snáď nás také to něčo nečaká. Hmm. Čiže to byly odchody. Marek, jen těbe tak rychle se opýtám, jsi rád, že odjíštěl Viliana Pedro? Hmm, tak Pedro moc nehrál a Vilien už řečil potom po tom, co vlastně přišel z jech, tak uh, asi jsem to i očekával, protože z jejich jasně by ho vystrčil. Co se týče rohu Vilje na minulou sezonu, myslím si, že netřeba komentovat. To je kapitola sama o sobě. To jenom už jsem viděl, jak tam u toho stojí, tak bylo úplně jasný, kam to půjde. Na prvního hráče na tyči. Takže jo, já jsem to očekával a asi mě to ani nepřekvapuje. No. Šel asi jako ček do důchodu do Arzenálu. No, takže jako většina Jo, kerozí, prostě nalo, tam, tomu náložme tomu klidně Ale tak jako pr první věc, co odešel, tak jsem viděl důchodák a tam byl Čech, že jo, byl tam Luis a Vilian. prostě starý fotky, tak to byla klasika, to se musel rejpnout prostě. Jo, jo. my to máme rádi tak jo, když se to, to je, je správně. Tak dali mu troroční kontrakt, víš. To tak, jedou na Ligu mistrů. On reálně Villian vyhlásil, že chce do troch rokov vyhrát za Arsenalom Ligu majstrov jsem to čet, no. Doteraz to Arsenalou nějako nevyšlo ani s Andrym, ale s Vilienom to určitě vyjde. Já pevně verím. Těž s Vilokom v strede pola a tak ďalej a tak ďalej. S Luizom na stopérovi. Jo, je to hodně velká šance. Čiže... Uh, Marek, my jste s tebou rozoberali, respektíve pýtal som sa tě, či môžeme ísť do takej témy, ako je Emanelo, uh, ktorý bol vlastne který byl prostě takovou postavou v Chelsea, do kterého se jakože brutálně stále rýpalo, že on je ten, ten zlý, ten prostě člověk, který může za všetku tu, za všetky ty skafra, a, skafra, doslova, jakože přestupí, hej, typu drinkwater za všetky ty odchody, já nevím, Kevina a tak dále, a tak dále, Lukaku, a za to, že některé nákupy nevyšly, fakt dostával jakože velkou bídu, Nakonec, respektive v posledních týždňoch se ukázalo, že asi to bylo neprávom, že on vlastně nemal až takú pozici, čo se sa týká samotných nákupů, ale že skôr se zaoberal tým scoutingom a že to mala stále na starosti Marina, kterou teraz všetci velebia a Emanuel vlastně byl ten, který uh, vybudoval ten systém že prostě nakupujeme tých mladičkých hráčov, dáme ich brutálne všade hostovat, máme urobené nejaké zmluvy z Vitesse a tak ďalej a následne tých hráčov predávame ako napríklad Pašaliča za 15 miliónov. Že ako sa na to pozeráš ty? Možno na samotnú túto postavu, ktorá bola taká dost kontroverzná a ktorá dostávala jakože velkou, akože bídu od fanúčikov, videli sme bežne Emanelo Out na Stanford Bridge a možno na ten systém, ktorý vytvoril, že prostě berieme všetkých hráčov, mladíkov, talentovaných a následne ich Potom dáváme preč a potom jí dokonce ještě predáme za slušné prachy. Je to tak, je to, je to jedna z postav Čelzí, na kterou si všichni ukazují a svalují na ní vinu právě jako třeba Drinkwater a podobní hráči, kteří čelzí, do Čelzí vůbec v životě neměli přijít. Fakt je takový, že Emanuel se vlastně zajímal o přestupy, ale úplně minimálně, vlastně hlavně za co byl zainteresovaný, tak byla právě Akademie a Scouting přines nějaký vize, jak by se, mo jak jak by se právě mohl scoutovat, přišel i z vlastní vizí, vlastního programu na vlastně na scouting, protože ty volně dostupný, který používal právě Liverpool nebo City, tak bylo jednoduchý hacknout, hack vím, že City a Liverpool s tím měli problém a jednu se dostali do databáze toho druhého a nenu zjistili, kdo scoutuje, co scoutuje. Hmm. Takže on tam vybudoval nějakou určitou kulturu, nějaký určitý systém, jak to fungovalo a nevím, jestli hodně lidí ví, ale třeba právě on, on je vlastně zodpovědný za příchod De Bruyneho, Kurtoase a tady těch velkých hráčů prostě, i přesto, že Courtois prostě známe jako hat v Chelsea, jo, a De Bruyne mu to prostě zkrátka třeba nevyšlo u nás, zatímco vidíme, co předvádí v Man City, tak uh, lidi, lidi zapomínají na, na, na dobré věci, co dokázal a radši ra prostě začnou házet špínu. To samý právě Emanuel, to vlastně jeho nápad schautovat v Belgii, kde právě přišel na De Bruyneho a kurto a teď nevím přesně, který eh, manažer mu řekl, jako, co v Belgii, proč ne, bož. proč, ne, přesně tak, přesně tak, přesně tak, proč, proč v Belgii, proč ne Brazílie, nebo prostě vlastně tady kde, kde, to, co kdy dokázala Belgie. A prostě on byl v tomhle tom strašný vizionář, stál si za svým a ale lidi to, co nevidějí. Radši, radši by ho vyhodili, mysleli si, že za tyhle ty přestupy jako právě Drinkwater a další může von a. Ale to je se všim. Lidi si vždycky najdou někoho, jakýho vyníka, na, na kterého by to hodilo a bohužel to bylo vždycky von. No. Mm -hmm. Já dodám ještě takovou celkom výbornou citáciu a posuneme se dále respektive ještě chlapci hodí názor na to. E Emanelo potom, jako skončil v roku 2017 v Chelsea, tak povedal Bránil som akademiu v čase, keď byl na ňu tlak, pochybnosti a o jeho fungování vládl pesimismus. Bolo tu obdobie, kdy istý manažer prezentoval svoj názor, že akadémia je nepotrebná. Argument bol, argumentoval to tým, že to všetko trvá príliš dlho a že nemáme čas. Máme tam trošičku zarobiť, no chcel, aby Michael do toho prestal pumpovať peniaze. No a ďalej Emanelo vlastne povedal, že ďakuje Abramovičovi, že na túto hru a na to celé nějak nepristúpil a že pomáhal tej akadémii a vidíme vlastne teraz, že Akadémia Chelsea, akých vychovává futbalistov a že vlastně tvoria takéto jadro tej novej Chelsea, hej, máme Mounta, Jamesa, Abrahama a tak ďalej. Luky, čo ty a ten, ten názor toho, že prostě reálně bol tu manažer, ktorý chcel úspech okamžite, chcel to hneď. na druhou stranu, nemožno sa mu asi čudovat, keďže bol v Chelsea a víme, jaký bol Roman kedysi, že to prostě vyhadzoval, hmm. ale celkovo, jakože je podle těba normál, aby prostě manažer povedal, že kašlete na akademiu a že prostě pumpujte peníze radši do těch nákupů, a že to celé jako dlho trvá? Já s tím nesouhlasím z pozice klubu v žádném případě, ale chápu to z pozice manažera zvlášť v Chelsea. Um, prostě v Chelsea to dřív fungovalo tak, že pokud nevyhraješ titul, končíš. A jedno jestli jsi obot nebo oskore druhé. Mm. Tam to prostě tak jako fungovalo a spoustu věcí ve fotbale jako nedává, nedává smysl. Ale tady se zase bavíme o tom, že ta realita manažerů je taková, že je ta akademie fakt nemusí zajímat. Právě proto já jsem hrozně za tu vizi sportovního ředitele, protože sportovní ředitel by měl držet pořád pokupě nějakou dlouhodobou vizi a strategii toho klubu a manažeři by tam za mě měli přicházet, ale měli by být vybíraný podle nějaké jako koncepce, to znamená, že pak nebudou, ne, nebudou chtít hráče, víš, nebudou chtít mít pět hráčů, protože už před tím příchodem budou nějakým způsobem... Uh, zapadat ty koncepce, takže budou chtít pravděpodobně stejný hráč jako, nebo podobný, jako chtěl ten předchozí manažer. A za mě, že někdo jako nechce akademii, víš, jak řekni mi, který manažer byl v klubu Dílek tři roky, v top klubu, za poslední dobu, skoro jako hmm. nikdo. To je hrozně málo men, to každý, každý, nebo tak a čtyři, že tři roky je úplně takový max, ale já, já si jako nepamatuju, kromě Simeoneho, tak si nepamatuju, Jakože manažera, který by byl v top klubu ve všech ligách, nejenom v premiéře. ale čtyři roky. Teď. OK, OK. Zidan je už teraz hodně Z... No ale Zidan taky ho vyhodili, víš? Vrátil se hmm. teda, jako jo, ale měl tam tu pauzu a já myslím, že Zidan tam byl taky snad tři roky? Nebo čtyři? Asi tři. Možná tři, tři já myslím, že tři a půl, že ve čtvrtý sezóně ho vyhodili. Nebo ne, skončil, ne, ne, vlastně on skončil po skončil. konci. No hmm. tak tři asi. Ale, ale prostě spíš to je jedno. Na, narážím, i, i, kdyby to, jde, kdyby jsme na nějaký teďka zapomněli, a třeba nějaký dvě, tři tak jména. Tak od roku vyskočili 2015, od lidí v chatu. myslím, v Liverpoole. Guardiola je No jasný, nějak, Yes. nějaký taký dle určitě jako vyskočí, jako neříkám, že není, ale na je na prstech jedné ruky, co se týče jako těch mm. velkých klubů. A je to právě o tom, že ty manažeři hrozně rychle se točí a nemají čas na, na nějakou na nějaký zapracování, což je za mě jako špatně, ale je to realita. Takže teďka nehodně no tím dobrý, špatný, ale je to prostě realita. Takže za mě jako, aby se hlavní manažer zaobíral akademií, tak je extrémně pozitivní pro ten klub, ale úplně chápu, kdyby to ten manažer vůbec nedělal a nechal to prostě na tom sportovním řediteli a na lidech, který se mají o tu akademii mm, starat. Mm, súhlasím úplně, jakože do bodky s tím, čo si povedal. Eme, co ty a ten systém Chelsea, že prostě kupujeme, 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 kupujeme vela, vela, vela a potom strašně vela predáváme, posíláme na hostovačky, víme, že například taky Kennedy, jo, to je prostě za mě už legenda Chelsea, je stále v klube a opět hostovať. Mm. Jo, tak těch jmen několik a to možná bys mě i s některýma jménama jako furt překvapil, kdybys mi řekl, že ještě třeba Abdul Rahman Baba a tak podobně. Jako... Jo, jako. Mad Jo, přesně, Mad Miazga. Tam přišel před pěti rokama, že to je nový John Terry a... Nevyšlo. A nevím, Já jenom spíš bych se vrátil k tomu, k tomu výroku, že uh, jakože na co akademii, že trenér chce hnedka úspěch. Ono to podle mě hlavně bylo, já to chápu i nechápu, protože v té době, když to asi ten trenér řekl, a nevím, který to přesně byl, jestli to byl vy boáš. Nebylo, nebo konkretizované. Nebylo to, jo, ok. No, tak v té době prostě to bylo učil, nebo včel jak na běžícím páse. Nevyhrál si nic? Na schoranou. Mm. Takže on to asi prostě viděl z toho pohledu, nebo cítil tam na sebe takový ten tlak, že prostě nemůže si tady dovolit čekat čtyři roky na to, až mu tady někoho najdou a on ho teprve jako nějak prostě posadí do toho Ačka, nějak ho tam zakomponuje do toho týmu a bude to nový, já nevím, Messi, jest tak šavy a tak podobně. Takže z jedné strany to chápu, z druhé strany samozřejmě ta akademie je strašně důležitá a teď jenom vidíme, Mount. James, Tami Abraham, prostě to je, chtěl bych fakt jako, chtěl bych snad nebo pogratulovat tomu člověku, co fakt jako vyloženě si s těmahle klukama dal práci, kdo je jakoby našel, pracoval s něma a dokázal ještě zakomponovat později do toho Ačka. Mhm. Mm Jinak, co se týče toho Emenala, já jsem četl strašně moc těch příspěvků ohledně jeho, ale konkrétně, abych se pravdu přiznal, nevěděl jsem, co je přímo jeho náplň, jestli se stará o ty přestupy, mm -hmm. anebo prostě jenom zaštiťuje tu tu ty mládežnické akademie. Ale vždycky jsem věděl, nebo vždycky jsem věděl, když je nějaký špatný přestup, když je nějaký špatný prodej, špatný nákup, tak vždycky za všechno mnl Emenalo. Mm -hmm. A nebyl jsem si tak nějak jako by jistý jeho pozici, co vlastně v tom klubu dělá, jestli přímo on obstarává ty přestupy nebo tu akademii. Te, te, teď jak jsem poslouchal ty kluky, tak už mě to trošičku vyjas, vyjasnili. Mm, uh, ty jsem poslouchal Marka. Jo, Marek, já to mám vlastně z jich stránky, kde byl, oni vlastně preklad, vy jste, Marek, někto z vás na té Chelsea aktuální informace uh, překladal vlastně z podcastu toho metalovat uh, právě jo, s, -me metalovat. Jo, na London is Blue. Jo, jo, London is Blue podcast a právě z toho jsem, z jejich stránky jsem vlastně vyňal tu citáciu a... A počkej, Ask, to byl podcast přímo s ním? Jo, ne, to byl podcast Medlow, má podcast, a volal se no. London is blue. A on vlastně rozprával, že někdy s tím vlastně Emanelom rozprával a vlastně dával jako keby také, že insight, insight. OK, okay ale nebyl v tom ten Emanel, nebyl v tom podcastu? Že nie, myslím, že ne. Já ja jsem bral iba. OK, tak to nic. Já ja jsem z toho chtěl Možno, no. možno ano, já ja nevím, já ja jsem to len bral z, zo stránky, kde je Marek. Čiže každopádně, ale mm. o čo tam išlo? ako okay. povedal Eme, že o velakrát, že nevie, jak byl zainteresovaný, tak právě ten medlot trošičku tak akože ozrejmil a on povedal. Eminalo byl v prestupech zainteresovaný, ale opravdu jen velmi málo. mnohem větší část jeho práce tvorila mladěžnická akadémia, systém hostování také scouting. Přišel například z o vytvořit ten software, čo rozprával už už Marek. No a co se... počkajte, tu to skočím. Ok, tu vlastně není nic, tu vlastně jen o tom scoutingu. Čiže on se asi zaoberal stále tím scoutingom akadémiou, možno tými belgičanmi a tak, kdežto Marina už od roku 2000... 14 je vlastně chief executive a asi zohrávala tu hlavnou úlohu v tých nákupoch právě ona, čiže sice se teraz schválí, ale je tam velká šanca, že právě aj ona zohrala velkou část při tých nákupoch, jako už bylo povedané, Drinkwater za obrovské obrovské peniaze. Mně se páčí ten komentár, který jsem natrafil na facebookovej stránke, že podľa neho, podle toho Borta, čo to písal, je Drinkwater len ďalšia splátka za kantého. Hej, to podľa mňa bolo akože úplne super napísané <laughs> a úplne, že trefne. Jo. Čiže toľko ten Emanelov, chcel jsem to trošičku, aby, aby sme to tu mali, pretože podľa mňa to bolo hodně zaujímavé. Poďme ale už na ty samotné súboje, ako jsem povedal, veľa otazníků, veľa možných zostav, rozostavení Chelsea, ako kto, prečo hrať, kde a tak ďalej. Pozice brankára je, myslím, asi jasná. Kepa versus Mendy. Mimochodem, otázka Eme a Marek na teba. Je Kepa nejhorším nákupem celé historie Chelsea? Marek, můžeš ty. To je, je otázkou. Ta první sezona nebyla tak špatná. Přece jenom vyhráli jsme Evropskou ligu, taky jeho zásluhou. Ehm, Stalo, 80 to říc, no. Při... Stalo 80 milionů. Stalo se 80 milionů. Jo, tohle tato, tato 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 tato, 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 tato je ta část, to všechno vidíme. Bohužel, tohle ten cejch nejdražšího brankaře je prostě v podstatě jeho ortelem, jo, protože vlastně já netvrdím, že všechno, co se stalo minulou sezónu, už jde za ním. Jo, nesnáším lidi, co řeknou, že za všechno může kepa. Obrana byla v háji, kepa za to dostával góly, nebo celá obrana, nebo prostě Chelsea za to dostávala góly, a hlavně se šlo po kepovi jo, což se mi taky dost nelíbilo, lidi už s tím byli otravní neskutečně, a Kepa tam měl svý problémy, přece jenom když nahrá Manému, aby si dal gol obrány, to není úplně v pořádku, jo, ale zkrátka momentálně asi jo, Rozhodně chápu, že psychicky na to musí být úplně špatně, prostě to netřeba dostává goly, Chelsea nevyhrává, fanoušci se do něj pouštějí, jak to jenom jde. Myslím že to není na jednu stranu i moc dobrá podpora od nich, již ono občas se nedá divit. Momentálně to tak vypadá, že patří mezi jedny z nejhorších nákupů a já očekávám, že odejde minimálně na hostování, protože s Mendym v bráně, jedině, že by se zranil, což si nepřeju ani za nic, tak se do brány nepodívá. A myslím si, že ani v pohárech, ne? tak možno by šiel skôr do Čech ako Kepa, keby sa, zranil, keby sa Mandy, ale tak to vie, nikdy, nikdy nevíme. Každopádně Eme, čo ty a Kepa, je to najhorší nákup a ještě možno taká podotázka, že kedy se to celé vlastně v ňom zlomilo? Že odkedy ty tak registruješ, že prostě Kepa chyba za chybou a prostě na to reálně nemá? Tak já odpovím na tu první část věty. V momentální situaci asi nejspíš by to měl být ten nejhorší přestup, protože to je hráč za 80 milionů, který sedí na lavce. Prakticky nebude mít teď na, kolik? Nebude, nebude, na <laughs> nebude mít, mít žádný progres, tam není úplně na toho, že by se teďka měl v následujících týdnech, v měsících nějak zvednout a nabrat to sebe, sebevědomí zpátky, a jeho cena bude neuvěřitelně klesat. Já se ani nedokážu odhadnout, nebo jestli to můžeme nějak rychlosti vyhledat, kolik je teďka momentálně jeho cena. Jakože za kolik ho legit můžeme teďka prodat. Kdyby náhodou fakt jako... Hledám sekundu. Někdo v opilej z nějakého vedení ze Španělska a řekl, my chceme kepu teďka. Ale... No, <laughs> no Firmarku, tak počkej, typni si. Já ty... No, já jsem chtěl, já si já, jsem, no já jsem, chtěl typnout no, fakt jako kolem těch 20, no. Asi 2015 jsem se no, tak nějak přikláněl. 80. Ok, ale to je trhová hodnota. To je za něho reálně i tých 20. Keď Mendy stál 24. No jasně. no. Jasný, no. <laughs> ale za mě určitě, jasně. Asi A... to je prostě, to je prostě asi hráč, který je momentálně, nebo ten přestup, který byl taky asi momentálně jako nejhorší v téhle situaci rozhodně. Jediné, hmm. co by ho mohlo zachránit, tak... Nějaký hostování, jeden dob dobrý jako povedený půl rok v nějakým jako mid-tier týmu možná, jeho a cena by se zvedla na nějakých 35, dejme tomu 40 možná, pak by odešel nebo by se třeba vrátil, ale momentálně jako přes Mendyho vůbec jako nevede cesta. Mm -hmm. A ten moment, kdy se to u něho zlomilo, protože prvá sezóna nebyla až taká zlá, prostě byl Reálně vytlačil v Decheu španělské repre, co samozřejmě nebylo velmi náročné, ale ale ne. jakože urobil to, teraz to je, nedokáže, čiže to už je hodně velký průsad, jako stále vravíme. Čiže kdy podle těba nastala ta, ta chyba? On, jak si říkal, tu první sezónu měl, nechci říct výbornou, ale měli prostě dostačující, jako to, že přišel jako z nové ligy, jako mladý golman za takový peníze, velký tlak tak mě to tak nějak jako asi jako fanouškovi stačilo. A dlouhou dobu musím se přiznat, že jsem se ho i zastával, i když měl špatný období, protože furt jsem se přikláněl k tomu, že je před ním obrana, která jako vyloženě vypadá, že dostane v každém zápase dva až tři góly prostě, no. Takže dlouhou dobu jsem se ho zastával. Zlomový okamžik, kdy přišel... Těžko říct, já nevím, jestli je to úplně pravda, ale viděl jsem nějaký spekulace, že se s ním rozešla nějaká dlouhodobá přítelkyně nebo něco podobného yeah. a od té doby možná psychicky šel trošičku dolů a jsou to takové jako spojený nádoby, ten uh, IRL svět a fotbalový svět, to už prostě to se na tobě asi podepíše a i fotbalisti jsou lidi, jako i ty to prostě vnímají takhle, takže možná, jestli to bylo, jestli to bylo tímhle schodo okolností, pak přišly dva, tři, čtyři slabší zápasy, prostě Chelsea se nedařilo, obrana prostě dostávala, dostávala góly jak na běžícím páse a začal se vidět Kepa a to sebevědomí šlo od zápas od zápasu prostě níž a níž. No. Mm -hmm. Luky, ty, Kepa, a zopakujem částku, keby jste náhodou zabudli 80 Vždy. milionů. 80. Kolik? <laughs> Hele, taky myslím si, že kluci to zhodnotili jako dobře, tady asi se dneska moc jako hádat nebudem, já si myslím, že bylo jako nic nového. A myslíš, myslíš že, myslím, že to, může nastat situace reálně, že Kepa se uspokojí hmm. s pozicí dvojky v Chelsea? Byl by hloupý, kdyby to tak bylo. No. A kde by byl jednotkou? Hele, ona spí... No, spíše otázka, Takhle, jeden problém jsou výkony, ale druhý problém je plat. A on ho s tímhle platem může vzít fakt jenom takový jako ten lepší tým, který bojuje o poháry. ale musí mít nějakou seba reflexi, že prostě věže, že je prostě úplně že slábí, tak prostě asi jeho platové požadavky nemůžou mm. být nějaké extrémně velké. To ne, ale na druhou stranu no, to, nemusí to právim, to právim, ten plat a má. se z pozice od dvojky. Hele, víš co, jemu mu 26, má smlouvu <laughs> na pět let ještě. Okay. No, podepsal tuším nějak na 17, na ne? nebo něco takového. Nevím, kámo, ale pět let je jízda. Velko prostě má na pět let ještě smlouvu, no tak to je masakr. Tak jako takhle, já dost pochybuju, že mu někde dají aspoň poloviční plat, protože on je nějak top 5 nebo top 3 nejlíp placený v Chelsea. Nebo byl před letošníma přestupama. Nevím, jak se to změnilo, když přišel Werner, Silva a tak dále, jo. Tam ho někdo mohl předskočit, ale on byl buď top 5 nebo top, top 3 snad byl, myslím, v Chelsea. Jako Kudně to, to No a tomu reálně nikdo nedá. Ale že vůbec nikdo, to jediná šance, kdyby mu to dali, tak Čína, ale ta už se taky jako sklidnila, tam, tam jako už nikdo moc nechodí, nebo si nepamatuju, že by tam teďka za poslední dobu někdo jako šel. A, a jinde, jako já si dovedu představit snad jenom Turecko, že tam dávají přestřelený platy za vyhaslí jako hráče. Ale jinak si moc nedovedu představit, kde, kam by jako mohl jít. A samozřejmě první věc, co mě napadne, tak je návrat, návrat zpátky do Bilba, že jo. Ale ty na ní nebudou mít ani náhodou plat, prostě... Ma, tam potom je dostává. Má tam šikovného no? No, to je druhá věc, ale ten podle mě odejde někam. Kepou plat je 8, víš, že půj... 8 milionů. Skoro. Libie. Kolik to je na, na, na týdně? 150 tisíc, ale asi v čístom se bavíme. Protože Werner protože má 170 mál. podle této tabulky, co tu mám. Ještě to jo. pozrím na nějaké jiné stránke. Na jiné stránke Kepa 150 tu uvádzají, nejaký 150 dajme tomu, za, a i tato stránka uvádzají 150. No jasný, ale takže prostě v hru, v hru bym třeba kilo. Ano. to by 100% v čistom, lebo podle tejto stránky má prostě veškante těž 150. No hmm. jasně, no tak to asi vypovídá ovšem, že má stejně jak Anteo, trošku jo. míň jak Werner. To i jako, aby ho někdo chtěl, nedoveru si moc jako představit, potom, co by ho mohlo zachránit, tak je nějaký klub... V v Premier League jako první, co mě napadlo vezhem, protože ty kromě Součka s Coufalem mají podle mě jako nejhorší politiku za posledních deset let v Premier League. Tam jako ty jejich nákupy, to se jim povedly teďka tři, Souček, Coufal a Kamali Bowen. Mají Fabianskýho. No ale spíš to byl skrz to, že mm -hmm. on by byl jako lepší, ale spíš to, že West má reálně peníze, takže by ho vykázal za lepší tým, ale a dě já ti ho povím, když to rozpráváš. No a, a, ještě chci dodat, že dělají úplně nesmyslný přestupy, takže si dovedu představit, že nějakým zázrakem by se mohl někdo zbláznit a, a vzít jako toho kepu, jako to toho ve zemu, no, protože tam jako přestupová politika, to je šílený. Ale Everton. kdo tě napadl? Sice už mají Pickforda, hmm. který je prostě traget. Hmm, ale kámo, Everton pod tím ne. To, kdyby tam nebyl Ancelotym, tak souhlasím. Oni měli fakt jako šílený. No a proč bych chtěl no, Ancelotti? Protože Pickford je tragický. Kepa je tragický těž, ale, no, ale prostě... chápu, proč bych chtěl ty vole, kurva Pickforda? Forda, teda toho L Kepu. To... Kámo, Ančelo, ty ti tohle neudělal? proč by tu dělal? Jakože, Everton před Ančelo, tím OK, věřil bych tomu, ty měli úplně stejně tragický přestup jak ve tam jako vyhazovali každý rok prostě 100 plus milionů. Ale... Ancelotti určitě ne, ten si, už si vem jenom, jaký hráče tam teďka přivedl, za, za, mě, za mě určitě nepůjde po vyhaslým kepovi, který je psychicky úplně v hovnech a takhle, kdyby ještě byl Ancelotti třeba v Itálii nebo ve Španělsku, tak bych si řekl, ty jo, možná, možná by ho vzal, ale v Anglii ho neveme, protože v Anglii prostě kepa udělá jednu chybu a dostane bídu. Za mě už Kepan nemá šanci se prosadit v Anglii. Protože on udělá jednu chybu, a to je jedno, i když bude chytat prostě za Brighton, tak on udělá jednu chybu a médié ho sežerou a budou toho plný sociální sítě. On už Anglii má zavřenou. Mm -hmm. ne ne nevěřím tomu, že on se dokáže prosadit v Anglii. I kdyby se extrémně zvedl, tak on, ono stačí, aby, aby prostě chytal nějak, nějakou delší dobu jako dobře, ale pak udělá jednu chybu a je hotovej. To je stejný jak Karius. To prostě uděláš, víš, to už... Tyhle golmani už to má mají podle mě za mě jako sečtený minimálně na ostrovech. Mm -hmm. Mě to napadlo Everton skrz toho, že prostě chceli Romera, nevyštěli jim, nakonec tam přišel Olsen, ten tiež je nějako top a teoreticky v kepovi by mohli najít mm -hmm. golmana, který by se možno ještě dokázal chytit a mali by solidného brankára na jako dlhé roky. Hele, maximálně na, hostování, hostování. Samozřejmě, ba... Zvolite, zvoli, samozřejmě. Zvolitelnou, takhle, na hostování zvolitelnou klauzulí, to si dovedu hmm. představit. Ale nesměla by být pozit, no, Ako ta Olsen, A aktuálně tam mají Olsena, čiže bavit se o tom asi nemá velký zmysel a těž nevím, či je za dobrý ťah, hej, mať jednotku Pickforda a dvojku Kepu, no, to je těž také, že půj, ty krávo, víš. Hele, za mě najdeš kvalitnějšího a platové, Pětinově, levnějšího golmana. Henderson, Romero, stačí jít do United. Přesně hmm. tak. OK, tak pojďme od Kepu dále. Načrtli jsme katastrofálnou obranu, která prostě dostávala strašně veľa gólů v minulé sezóně. Mohl za to ano i Kepa, ale aj ta obrana. 10 týmů v minulé sezóně Chelsea dostala nejvíc inkasovaných gólů, dokonce to bylo ještě víc, ako dostal Crystal Palace či Brighton. Viděli jsme to Chelsea, tieto problémy, že nemohla prehliadnúť, respektíve keby ich prehliadal, tak by to bolo úplne v prdeli. Prišiel práve Mendy, prišiel Silva, prišiel Chilwell, prišiel Sar. No a nastalo také hľadanie tej ideálnej obranej štvorice, poviem to. Videli jsme, v úvode nastupoval Christensen, možno trošičku prekvapujúco. V bránke začal Kepa, hrával Aspi, James ještě možno nehrával toľko. Hľadala sa ta obrana, hľadala sa tá, nakoniec sa našla, je to zložení Mendy, Chilwell, Zuma, Silva, James. Marek, ako si ty spokojný s touto peticou v obrane? A čo by mohl byť možno taký najväčší problém tejto obrany, respektíve, či si myslíš, že je tam ještě možno aj nějaká lepšia varianta, alebo Lamps už prostě našiel to, s čím odohra Chelsea, ak se teda nic nestane, dajme tomu 90% zápasov v Premier League. Tak já si myslím, že lepší už se to asi možná sestavit nedá. Otázka je teda třeba zkusit toho Tomoryho možná vedle Silvy těžko říct, ale myslím, že co se si, si týče uh, levý strany obrany, tam se není potřeba bavit, tam jako myslím, že Chilwell nemá absolutně žádnou konkurenci. Uh, napravo James je dopředu o dost lepší jak Aspy, ale krytí a, Aspy myslím, že je absolutně ideální, kdyby náhodou James nemohl zaskočit. Silva absolutně bez debat. Zouma. Uh, je to taký přirovnání prostě Silva a Hulk, no. Zuma je takový tank, prostě ten každého převálcuje, co se týče fyzických soubojů, tak každý odstaví od míče. Někdy až jak vidlák mi a, ale zase, co se, týče, co se týče, rozehrávky dopředu, tak to není zase takový, ale o tom tam je zase Silva, no. Takže to je, to je otázka. Za mě to je momentálně asi nejlepší sestavení, který máme, no. S tím Tomorym si silně pochybuju, že se tam nějak dostane, když dá přednost Rudigerovi a na, na, na lávku dá Christensena, tak si myslím, že Tomory to úplně skončil, co se týče tohohle. Takže za mě teďka nejlepší možná sestava ty obrany. Eme, mm. čo ty a aktuálna to, obrana Petica aj s Mendým spokojný, nespokojný, možná nějaký nedostatok, který ty, ty tam vidíš, respektive čo by si si želal možná trošičku jinak, čo by si možná ty urobil jinak? Já si myslím, že Lambes by to měl nechat tak, jak to je teďka. Podle mě to je jako naprosto ideální. Z pravé strany R.C. James 20 let v klobouk dolů. Jako to, jak hraje na... v Anglii, na v repre, taky. Jako v těch 20 letech, jak je on má přehled a jak on je konzistentní. Já bych klidně jako nebál se R.C. Jamese dát do nějaké top trojce nejkonzistentnějších hráčů u nás momentálně. A to je mu prostě 20 let. Stoperská dvojce, Zouma, Silva... Mě Zouma celkem překvapil. Uh, hlavně v tom, že ono se mu ani moc nevěřilo. Ono hmm. se říkalo, že jestli jakoby Zouma bude stačit, jestli to třeba nebude kazit tomu Silvovi. A byl to jako na něho takový trošičku disrespekt. Uh, on teda vypadá dost vtipný, jako když se snaží něco vymyslet s balónem a jakoby rozehrát. Jo. To samozřejmě ano, ale když má vedle toho, nebo když, je, když přišel ten Silva k němu, tak on fakt jako legit vypadá jako plnohodnotný stoper, jako ze vším všudy. Fakt jako, nevím, jestli to byl přímo tím silvou, ale perfektně se doplňují, perfektně se domluví a mám hroznou důvěru, jak v Zoumu, tak v Silvu, když hrají spolu, když tady tihle dva hrají spolu. Fakt jako Zouma vypadal, že by mohl hrát na úrovni Crystal Palace možná, nebo nějakého takového týmu, a ale v téhle chvíli, jak je prostě vedle něho, vedle Silva, tak jsem rád, že u nás furt je a že hraje ten základ. A myslím, že se to jako naprosto zaslouží těma výkonama. Mm -hmm. No a na levé straně Chilwell tam jako není o čem. No. Tam. To je, tak, to, není je asi, o, tam. Není asi o čem. Ještě trošku zavrtáme právě do toho Zumu a Aspiho. Luky, my jsme taky jakože, my si z zo Zumu ťažko, jakože často tak trošičku uťahujeme, podpichujeme ho. Sice já stále tvrdím, že co se týká té fyzické síly a samotné té obrany, tak prostě Zuma ťažko na té konkurenciu pro něho. Ale víme, že prostě Futbal je moderný, prostě jde dopredu, prostě loptová technika tam musí být. Dovolím si povedať, že Zuma před 15. rokmi by byl absolutní prostě top, top, top stoper. Tam prostě prostě doslova legenda, prostě hraj pro k němu by nechcel asi nikto, ale jsme v roku 2021 skoro, prostě aj stoper, aj brankar prostě potřebují hrát že s loptou na kopačke, k to mám tak povedať. Je podle těba Zuma riešenie ok, teraz asi ideálne, zdá na to, že prostě, ako ta obrana vyzerá, akí hráči tam jsou, ale myslíš si, že je možné zhrát s so Zumom, dajme tomu, ďalšie dve dvě sezóny? Tři? Hmm. Já ja, jenom dostanu se hned k tomu, jenom k čemu, na co jsem chtěl ještě odpovědět, tak jak Eme říkal, že Zouma vypadá vedle Tiaga Sylvie jako legit stoper, tak to vypadal i nejbývalý hráč Chelsea, kluk z Playstationu jménem David Lewis. <laughs> I on vedle, i on vedle jako Tiaga Sylvie reálně v Paříži vypadal jako legit stoper prostě a to jako prostě legit stoper a David Lewis to jsem neviděl moc často vedle sebe tyhle dvě spojení. Ale to je takový jako, že popíchnutí. Já, mně se zoumovo výkony letos líbí, on tam není prostě za co ho kritizovat. To, že vypadá při té hře vtipně, to jako je tak, o, to je, to je fakt jako občas komický. Ale reálně hraje skvěle. Já si myslím, že nejlepší přirovnání na Zoomu je Smalling. A to vůbec nemyslím nějak jako handlivě, nebo něco takového, že Smalling byl famózní směrem do zádu akorát měl obrovský problémy směrem dopředu a tomu nakonec United ukončilo společně se zraněníma. Zranění a, a hra s míčem mu ukončilo jako kariéru v United. Ale takhle to řeknu, jakoby na většinu zápasů to asi bude v pohodě a ne, nechci, nechci, aby to vypadalo tak, že ho teďka vyhazuju nebo něco podobného, takže já bych mu spíš dal čas do konce sezony, protože on nemusí vypadat jako nejvíc elegantní Beckenbauer. On, když se podíváš na Kulibaliho, tak on taky vypadá jako, že do toho sot, jako skoro neumí kopnout, ale má výbornou rozehrávku. Takže oni ty věci se jako dají naučit a pokud je famozní směrem dozadu, což je, má vedle sebe Tiaga Silvu, který ho koriguje, tak není to věc, kterou bych momentálně řešil. Je to věc, u které bych měl možná jako sportovní ředitel takový jakože vykřičník, hele, tady by během třeba příštího léta teoreticky mohl být problém a možná bychom se mohli koukat po někom jiným, pokud ten problém nastane, jenom takový jako uh, předpřipravený. Tak stále nebo, musíme na to, že Silva no. má už svůj Vega, Silva jeba krátkodobé řešení a prostě ten stoper sa, dá se protože stále hledá. No ale to je otázka, jestli je krátkodobý. Jakože Zlatan měl by taky krátkodobý řešení do United a teďka už tam pět let jakoby od té doby furt hraje a je to obši. Teďka je nejlepší střelec série a vím, Silva není Zlatan, ale Silva prostě je taky famózní hráč a já si nemyslím, že rok bude jeho maximum. Myslíš, že to bude jako, se... reálně ještě aj jednotka prostě do následující sezóny a že i ty výkony budou tomu zodpovědět? Hele, bude hodně záležet na zraněních. Já jsem hodně zvědavý jako na zranění. Ale není možný, aby hráč jednu sezónu byl brutálně nejlepší a tu další byl traget. Takhle to prostě... Ale ten měl taky to přechodné období, trochu už to trvalo, už na to měl nábych a tak dále. A jeho psychicky úplně sundalo to mistrovství světa, nebo Evropy, nevím, co to teďka bylo. Ale... Ale ten point jako toho je, že já, já nevěřím tomu, že když mu je 35, tak je to v pohodě a když mu bude 36, tak je to konec. Že myslím si, že Zlatan s Ronaldem dokonale bourají uh, uh, nějaký ten uh, předsudek toho, že když jsi starý, tak nemůžeš hrát. Za, za mě Tiago Silva no a jaký je v tom problém, když hraješ v obraně? Tak ne, na těba nějaký šikovný hráč, rýchlý, nestíhaš, pomalý si. Hele, pomalej už jo. teďka. Nemyslím si, že za rok bude nějak extra víc jako pomalej. Jakože víš co, Piqué pomalej celou mm -hmm. kariéru. Víš, jakože nemusí, nemusí být každý závodník. Něnám, že mě, já že já ti jakože hádžem, víš, taky ty protiotázky. Jo, mm -hmm. Jo, jo, ne, chápu, chápu. Takže za, za, mě, jo, musí se samozřejmě řešit i ta varianta, že kdo bude za toho, za to Tiaga Silvu, ale momentálně si myslím, že je to určitě věc, u které bych měl nějaký jako že vykřičník, že uvidíme, jak se, to, jak se to vyvine, ale 100% budou i zápasy bez Tiaga Silvy a bude, v nich hrát Zouma, často to asi budou mít důležité zápasy, ale budou. A... Mín důležité, alebo keď se Tiago ta... zraní. Protože čaká nás brutálně nabitý program až do januára, zápas za zápasem. Yes, yes, Takže ty situace, kdy, kdy, Zuma bude hrát s někým jiným, ať už to bude Rudiger, nebo to bude Christensen, nebo to bude Tomori, tak uh, prostě budou zápasy, kdy bude hrát i, i, s někým jiným a tam se to ukáže. Takže abych to jako ukončila, a o tady dalších minut, další 10 minut o tom stejným, tak nejsem o tom přesvědčený, ale 100% bych mu dal plnohodnotnou šanci bez předsudku. Mm -hmm. Marek, co ty a t, uh, ty jako Silva? Bude to prostě podle těba na rok, na dva, no, tak tam typujeme, je to těžko, těžko jako predpokladat, nejsme nějaký vešci, ale myslím, že je to také krátkodobé riešenie, fakt jedna sezóna čau, alebo to bude trošičku delší. a veríš mu. Já mu věřím, nevěřím, že jedna, jedna sezóna bude pro ně konec. Vš, všichni čekali, že věk bude problém, že přechod z ligovan prostě do Premier League, že bude problém, ukázal, že to problém prostě pro něj není. Tiago Silva je ještě známý tím, jak se o sebe stará. Teď jsem nedávno viděl i fotku ve volném čase, jak si studuje taktiku a všechno. Já věřím, že Tiago Silva v rámci toho právě jak o sebe péčuje, jak se všemu věnuje, tak dva, dva roky si myslím, že je jistota. Já věřím, že i, tut, i třetí rok by zvládnul. Já si myslím, že jeden rok pro něj nebude konec. Mm -hmm. Já se k tomu překláním taky, já bych se jaké nejdíval, kdyby, uh, taky nedivil, kdyby taky jsem přesvědčený o dvou letech a myslím si, že dostane šanci i na ten třetí otázka, jak už to potom zvládne, že tři roky je dlouhá doba, ale, ale hmm. souhlasím s tím, co říká jako Marek. Dá, dávám třeba 50% i té třetí sezóně ještě pořád. Já mu nevěřím zranění a velké množství zápasů a to tempo Premier League, ale opět vidíme, varíme z vody, dá se povedať. Eme, a nějaký svůj pohled, Tiago jako Silva, krátkodobé řešení, alebo Myslíš si, že ještě reálně může Chelsea? Dajme tomu už na rok teoreticky by Chelsea mohla utočit na titul už i tento samozřejmě, ale na rok se to možná ještě črta viacej. dokáže podľa teba být Chelsea konkurencie schopná i v další sezóně s Tiagom? 100%, určitě. A myslím si, že by to byla pro nás i citelná strana ztráta, pokud by jsme nepřivedli fakt jako vyložení nějakého top stopera. Ale to se bude těžko hledat, prostě Silva tenhle, tenhle ročník, když přišel ještě před sezónou za, uh, za free, tak pro mě byl absolutně jako vynikající volba směrem mm. dozadu. Nehledali jsme, nehledali jsme nějaký jako uh, hráči jako Ben White za 50 milionů, Stones za 50 milionů a zbytečně jsme nerozazovali peníze prostě jenom proto, že jsme potřebovali stopera. Všichni to samozřejmě věděli, ale ta nejlepší možnost, která byla, tak si myslím, že byla hlavně jako Silva. Četl jsem nedávno, že on dost změnil ten postoj hlavně jakoby k tomu jídelníčku, že vždycky se prej snažil trénovat a chovat jako profesionál, ale tam, kde prostě vždycky to drhlo u něj, tak byla strava což si myslím, že by klidně jako se mohlo podepsat na něho teďka v tom pozdějším věku a pokud samozřejmě najede na to, anebo pokud dodrží to, co vlastně v tom rozhovoru říkal, že se stravuje fakt jako už pod nějakým jako profesionálním dohledem, tak i tomu může pomoct prostě vydržet v nějaké kondici. Samozřejmě 35 let není nic, není to, není to, není to jako malý věk, ale já když se koukám na tu jeho hru, tak jako promiň, ale to, je, to on furt jako vypadá jako 28 letý borec jako v té, té obraně. Mm -hmm. Nemyslím rychlosti, jako samozřejmě nej, není nejrychlejší, ale stoper teďka v jeho letech je prostě, musí být hrozně chytrý, musí být hro, fotbalově hrozně chytrý, musí si dávat odstupy a musí vědět prostě, co si může dovolit a co si nemůže dovolit. Kdy může prostě výjít, vy, vysprintovat, uh, uvolnit ten prostor a následně se potom vrátit a to si myslím, že ty jako Silva, nebo tak to na mě aspoň působí, že jako zvládne a zvládne to dělat ještě aspoň ty dva roky. Mm -hmm. Ok, tak kluky nám na, můžete napísat ostatní, že jako to vidíte s so silvom. Máme tu takový jeden možno taký, nechcem povedať, že smutný príbeh, ale prostě za mě je Aspie jedna z největších postav Chelsea za posledné roky a v této sezóně vidíme, že prostě generácia sa mení. Je tam James? Čo mi napadla taká myšlenka že právě aj to, že přišel Tiago, je tam prostě nějaký jiný líder okrem Aspiho, tak právě aj trošičku otvorilo dveře tomu Jamesovi, že Aspi může sedět jako kapitán. Luki, si ty spokojný, že konečně, konečně, že dostává James šancu cez Aspiho, hoci vynikající futbalista, kapitán, dlhé roky stále vynikající futbalista? Jo, sem. Nějak to rozviněš, alebo? <skrý> <sí> <díky> ne, jakože, jakože jsem, to, to, víš, o tom jsme se bavili o, už minulý rok, nebo já jsem to zmiňoval minulý rok, mně se Jim z těch málo zápasech, který odehrál minulý rok, hrozně líbil a já jsem si ho fakt přál na pozici Aspyho na pravýho beka a za mě Aspy byl prostě nejlepší část kariéry, neodehrál vpravo, ale vlevo. Hmm. <sí> protože Aspy směrem dopředu stejně jako nic moc nepředvede, ale je famozní směrem do zádu. Takže za mě, za mě na tom levém beku, za mě už měl dostávat ty šance, které jí zim zůstává letos, tak měl dostávat už minulý rok. A Aspy měl hrát jenom minulý rok zleva, když tam ještě nebyl Chilwell. Takže za mě jako Uh, Aspi jasný náhradník, ale pořád volba číslo dva, jak doprava, tak doleva. První náhradník za mě, když se zraní uh, ať už Chilwell nebo James, tak by měl být podle mě Aspi. Na, na, je to jedno, jestli pravá nebo levá strana. Emersona s Alonzem podle mě. Neříkám, že bych oba poslal pryč, ale, ale určitě bych ani jednomu z nich nedával přednost před mm -hmm. Aspym. Chlapci, vy jako fanušekové Chelsea, jako se pozeráte na to, že Aspi, nechcem povídat, že tam pomaly odchádza ale prostě obrovská persona tej historie Chelsea za posledné roky, pre mňa hráč, který prostě, keď se povie Chelsea, tak aktuálně mi tam veľa iných mien ako Aspiň, jakože nenapadne, možno bude právě on ten prvý, který mi napadne, čiže, ako to možno pozeráte sa na to vy, že prostě my jsme taky, že prostě fanuškové United, viete, nám to je tak možno oveľa ľahšie posadit toho Aspiho, ale čo vy, Marek? Jo, jak říkáš, když, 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 si řekneš Chelsea, tak momentálně, jak se tam obměňuje kádr a všechno, tak Asp je v podstatě ten zůstatek toho všeho, co se tam vystřídalo. Na jednu stranu překvapení, na jednu stranu se divit nemůžeme, jak hraje dopředu, víme. RIS teďka převádí, jak říkal, prostě kvalitní a hlavně stabilní výkony. Takže Posazení jeho dává smysl, souhlasím s prážou, že rozhodně by to mělo být uh, nahrada číslo, prostě první, pr, první, co se týče nahrada na levý, na, na pravý obránce, to je bez, bez debaty, jako jestli Emerson nebo Alonso by měl být před něj, to je absolutně nepochopitelný. Ale jo, je to už v podstatě taková legenda Chelsea v rámci, v rámci toho že tak vezmeme, protože za Chelsea odehrál už svoje líder, kapitán, ale jak řekl práže, no, při, přišel další líder Silva, že jo, Silva sotva přišel, tak dostal kapitánskou pásku, není se čemu divit a myslím si, že momentálně bude, bude náhradník, no, pokud, samozřejmě máme velké vytížení, to už jak si sám zmiňoval, takže bych se ani nedíval, kdyby posadil třeba Jamesa, aby si odpočinu, takže tam nějaký střídání určitě proběhne, pochybuji, že Aspi prosedí celou sezonu. Určitě, ne. Ale, ale, ale určitě, jakoby jednou nohou už je mimo v rámci toho, že tam je Chilwell a James. Mhm. Eme, čo a tvoj vzťah k Aspimu? A kluci to asi více méně všechno řekli, mm. takže uh, je to úplně jako přirozený vývoj té situace toho pravého obránce u nás. Prostě uh. Reece James ve 20 letech prostě ukazuje, že na to momentálně má a byli bychom jako opravdu hloupí, kdyby se, kdyby James šel v momentálních stopách třeba Tomoriho, to by, to by se prostě zabíjel a momentálně prostě to, co předvádí ten kluk v těch jeho letech a jak konzistentní prostě je, tak se bohužel nedá nic dělat, že i taková jako velká persona jako Aspito odnese a v tuhle chvíli je prostě na druhé koleji a vyloženě bude čekat jenom na nějakou tu šanci nebo na nějaký ten jako slabší zápas, aby si kluci ze základu prostě mohli odpočnout. Já si myslím, že to je přirozený a bohužel i když jakkoliv je to prostě smutný, tak se s tímhle jakoby dokážu smířit asi no. Mm -hmm. Teraz asi taký největší otázník, další témy, tam už je to podle mě taky celkom jednoduché, mně je to nič zdlhavé, ale prejdeme teda do toho středu pola, kde máme dá se podat brutální pretlak Mám tu i nejaké také poznámky vypichnuté. Takže máme Kovačiča, Mounta, Žoržiňa, Haverca, Kanteho. Jo, všetci, všetkých. S tým, že Haverc stal obrovské prachy. Rátajme s tým, že prostě je to privárne ofenzívny záložník. Máme Mounta, já ja to stále tak povím, že ak niekto niekoho preferuje, takže prostě Mount je Lampardová frajerka, je to tak, prostě Mount musí hrať. <laughs> Ďalej, máme tam potom Kovačiča, máme tam Žoržíňa a Kanteho. Samozrejme, zápasov je veľa. Určite prostě točí se to. Ale máme tu reálně 5 futbalistov top, top kvality. Nezabúdajme na mladíka Gilmura OK, toho môžeme trošičku momentálně momentálne bok, Ale máme tu troch futbalistov. Dá se povedať na jeden post. a grátame že fakt ten Mount s tým Havercom prostě budú hrať vela Luky, alebo Eme, začnem tebou. Ty si bol teraz poslední, tak jdem teraz od konca. Ako to podle těba vyskládá, respektive čo rádiš ty na tu situaci, že nie ta záloha Chelsea, ako jsme už v úvode povedali s tým havercom, že až moc velký luxus? Určitě je, ale když by se zeptal z jakéhokoliv fanouška prostě klubu mít ten luxus jako k dispozici, tak ti řekne ne? Já no, si okay. myslím, že asi ne, nebo? Ok. A když to povíme teraz, keď se na to pozrieme z krstých hráčů, že prostě žoržiňové vyťažení je takmer minimálně. samozřejmě to zostaví mm -hmm. z má tom a Havercom Žoržíňa prostě nemôžeme dať. Je tam úplne mm -hmm. zbytočný. Kovačič hraje taktiež teraz zmenej a pritom sme povedali, že bol vlastne možno minulý sezóny najlepším hráčom. OK, Kante mu to sedí, ale ako vyhovět možno tým fanúšikom, že wow, máme super stred pola, ale možno ako vyhovět aj tým hráčom, aby hrali dostatok a aby možno nepomýšľali, že tak, ja neviem, Kovačič tak povie si, fú, tak nehrajem až tak veľa, v každom inom týme na svete by som hral stále základ, tak idem preč. Je prostě těžká situace, jako ve fotbale nebo v tom fotbalovém týmu máš 23 hráčů a není možný, aby v jeden moment byli všichni spokojení. To prostě to nejde. To, mm. Jako prostě někdo se musí smířit, že v tuhle chvíli pár zápasů bude hrát prostě druhý housle a bude tam naschákovat z lavičky a bude čekat prostě na tu šanci. No. E, f, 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 ty jsi se stal na to ideální složení, že? To je záležený, no, ideální složení nebo... a možno jako to vyřešit tak, aby byli všichni spokojení. Co asi ale to jako... Ta šířka kádru je plos, prostě luxus a myslím si, že je to tak, jak to máme teďka momentálně s těma hráči, tak je to super pro poháry, pro ligu a tak dále, aby se to nějak rotovalo, sem tam se samozřejmě někdo zraní. Ale pro mě to ideální složení té záložní sestavy by mělo být samozřejmě Havertz jako ofenzivní, když vezmu trojčlenou zálohu, mm -hmm. tak Havertz jako ten ofenzivní, jako ten nejvíc defenzivní kante a... Ta třetí pozice, kde se absolutně nedokážu rozhodnout, je mezi Kovačičem nebo Mountem. Mount je prostě protlačovaný Lampsem, ale zase na druhou stranu mě se Mount jako hráč líbí a v té 4 3, -3 si myslím, že se našel daleko víc, než ho Lamp ze začátku stavěl někde na křídlo. To bylo takový jako, nevím, nevím to je prostě to je... jenom, aby tam jako byl, no, aby to tam prostě šp... stalo na té levé straně. Asi tak to na mě tak jako působilo. Teď, jak jsem ho viděl v té tříčlené záloze, tak fakt jako vypadá, že tohle by měl být ten jeho post, ve kterým by se mohl chytit a mohl odehrát x, y zápasu a mohl by to být přímo jako jeho main post. Ale furt je pro mě Kovačič možná tím kvalitnějším, ale Mount to má všechno jako před sebou. Je to, záleží to podle mě jako na momentální formě, ale nedokážu ti říct, co je přímo z těchhle dvou ten ideální do té trojčlené, takže... Mount Lumenokovačič. Mm, Kovačič. Vy... Ja, vyhodil si Žoržinia, to je pre mňa asi to mm -hmm. nejpodstatnější, najpodstatnejšie, čo sa dalo čakať. Okay. Luky, na teba mám taká otázka. Dajme tomu, máš tu teraz tých 5 futbalistov, možno niekde vzadu je ešte ten Gilmour, ktorý je talentovaný. Sice ešte sme ho veľakrát neviděli, mm -hmm. ale vrátajme s ním, že nejaké minutky by tam akože mohli naskočiť, jo, že dáváme šancu mladým, držíme si nějaký trend. Máš týchto futbalistov mm -hmm. a prostě. Ako to nakombinovať tie, podľa teba, tie trojice, respektive dvojice, aby to prostě nějakou možno fungovalo, boli všetci spokojní, môže to vlastne tak byť, že by boli všetci spokojní, ako to vlastně vyriešiť? Dajme, dajme tomu, prvá trojica, která dajme tomu na ty najväčšie zápasy, potom možno nějakou jinou trojicu, kterou hmm. by si hral, ďalšiu trojicu, kľudne aj také tři varianty tvoje. Jo, jo. Hele, takhle. Uh, za mě Lampard na začátku sezóny nevěděl, co to chce postupné. hrát. A výsl výsledkem toho jsou některé přestupy do hráčů, kteří odešli, lomeno hráčů, kteří zůstali. A teďka si myslím, že Lampard až teď, máme vlastně skoro, skoro prosinec, a Lampard až teďka našel za mě tu ideální sestavu. To znamená uh, Havertz, Mount a pod nima Kante. Asi po dvou letech našel konečně pozici pro Kanteho, konečně jak pro Kanteho, nebo jak z Kanteho získat to úplně nejvíc a za mě v téhle sestavě je Kante znova nejlepší defenzivní záložník na světě a že podle mě nikdo na něj absolutně nemá. To je za mě jako určitě pozitivní, protože v momentě, kdy najdeš pozici pro Kanteho, tak tam máš reálně top, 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 top fotbalistu, ale že extrémně kvalitního. A spoustu, hráčů, spoustu v, uh, hráčům jako okolo něj nad, a nad ním to hrozně uvolní ruce a dá jim to mnohem větší operační prostor. To beru jako extrémně klíčový a Kante podle mě tam musí hrát. Ten point, ke kterému jsem se nebo ke jsem se chtěl dostat uh, s tím, že Lampard na začátku nevěděl, co chce hrát, tak výsledkem toho je, že zůstal Jorginho a odešel mm -hmm. Barkley. Ale myslím si, že kdybyste se zítra nebo dneska zeptal Lamparda, tak si to stoprocentně velice rád otočí a nechal by si v týmu Barkleyho, protože na tu pozici ha Havertz Mount tam není žádný další takhle ofenzivní hráč. Nebo kluci, klidně mě opravte, jestli tam někdo takovýhle je. Není. OK. Uh, takže to je, to je za mě jako ten nej, největší, největší vlastně jako problém, že za tyhle hráče nemají typologicky náhradu, zatímco Barkly nejsem fanoušek prostě barkliho, ale typologicky by tam seděl a na lavičku úplně Skočím v pohodě. Přesto, ještě že mi v momentě, no. zješ, ale tím pádem máme absenci na pravé na straně. No to mě taky napadlo, no to no, zase z... musel být odroj, no. Jasně. Jo, ale, ale nemůžeš hrát za mě uh, zješe s uh, hmm, Havercem, to už je moc. To je to může moc. moc. Tam musí být ta bojovnost to toho je mauta. moc. Takže jest, ale, ale potenciálně, pokud by se zranil Zješ, tak OK, tak může ti tam zaskočit, teda pokud by se zranil Havertz, tak ti tam může zaskočit Zješ, zprava může jít odoj a OK, no problém. Ale pořád nemáš náhradu za toho Mounta, takže já, já bych byl, nevím jak to mají nastavený, jak jsou nastavený smlouvy a tak dále, ale být v pozici Chelsea, tak já bych se vůbec nebránil pokusit se stáhnout Barkleyho. V lednu už. Nevím, jak moc to jde, jak moc je to možný, ale já osobně bych byl proto, protože je potom je zbytečný nakupovat zase někoho dalšího. Ty koupíš nějakého hráče za 15-20 milionů na lávku. Proč bys to dělal? Stáhneš si svého hráče a jak říkám, nejsem fanouškem Barkleyho na, na rozšíření kádru. V momentální situaci by to dávalo smysl. Druhá varianta, která mě napadla, je Loftus. A toho bych teda určitě nestahoval v lednu a nechal bych ho dohrát sezónu, ale myslím si, že touhle změnou se extrémně otevírají dveře pro Loftuse a jak jsme neviděli tu šanci pro něj, tak já teďka pro ně vidím obrovskou šanci. Protože pokud se mu Loftusovi povede ten rok ve teďka, tak se po sezóně, po sezóně vrátí a bude první náhradník jak za Haverce, tak za Mounta. Mhm, souhlasím. A tak, takže v, myslím si, že i on z toho má největší radost, právě Loftus. Takže teďka hlavně, aby se nezranil a, a hrál dobře. Takže, takže jako tak, a vlastně celou dobu jsem nemluvil o Kovačičovi, který ho já absolutně miluju a pro mě je to jako dokonalý záložník, prostě fakt famozní, ale jeho problém je, že pokud najdeš místo pro Kanteho, tak fakt by tam nehrál vůbec nikdo na světě. A přestože já Kovačiče dost možná považuju by v top 3 defenzivních záložníků. Top, top 5 jako stoprocentně. A teďka, když bych přemýšlel, koho řadím jako nad Kovačiče z defenzivních záložníků, tak se jako v rychlosti projíždím všechny ty velký týmy. Fabinho, potenciálně. No. No, takhle, za, za, mě, za mě asi Kovačič je hned po kantem, druhý jakože nejlepší defenzivní záloží na světě. A je možné, jsem na někoho zapomněl, ale, ale myslím, myslím si, že ne, jak jsem jenom v rychlosti si projel ty týmy. A to je právě ten obrovský luxus, že za mě. Proč je to dokonalý? Otázka je, jestli tohle bude chtít jako Kovačič. Plus samozřejmě Kovačič může nastoupit na pozici Mounta. Ale jakože já osobně jsem extrémní fanoušek Kovačiče a na, nadával jsem na to, že minulý rok ho prostě furt nedáv, ne, nedostával tu šanci na šestce, že prostě mu nedávali ten prostor na té pozici, kde on je prostě nejlepší. A on, on, kdyby šel do City ke Guardiolovi, tak City vyhraje titul. To on, podle mě, je ten hráč, který dokáže nahradit Fernandína. Je směrem do, jako hlavně směrem dopředu, ale on je skvělý i směrem dozadu. Takže, takže pro, takhle, pro Kovačiče by bylo nejlepší, kdyby ho koupilo City. Proč Chelsea by byl nejlepší, kdyby Kovačíc zůstal a byl náhrada jak za Mounta, tak za primárně hmm. za Kanteho? Jen také 3 pointy na tvoj monolog. Prvý je ten, že hmm. Barkley absolutně nemá důvod, čo chodí do Chelsea. V Astonville prostě hraje parádný futbal, hraje tam pravidelně. Dokonce som už dneska číta také názory, že prostě Barkley je prostě, možná trošičku přestřelené, ale jakože nákup celého leta protože v Aston Ville je akože pokropený živou vodou. Nemyslím si, že teraz práve je ten vhodný čas, vrátit se do Chelsea. To asi z jeho strany by to bylo akože totálny a akože úplná blbost. Samozřejmě možno keby mu to no, Chelsea počkej, ukázala, ja, ja ti, tak ja on ti... sa musí vrátit. Možno áno. No já ja ti do toho skočím, protože podle mě ta situace nebyla v létě, ale teďka reálně vem si, že se zraní jakože Mount nebo Havertz, nedej bože, máš rotaci a tak dále. A Chelsea fakt bude mít obrovský problém, pokud bude hrát Havertz, Mount a, a Kante a nikdo v létě nepřijde, teda v zimě, sorry, tak bude mít obrovský problém v druhé polovině sezóny, protože to prostě nedají ty hráči fyzicky, to není možný. Ty tam buď musíš někoho koupit, a nebo stáhnout z hostování a já třeba být v pozici Barkleyho, tak bych se vůbec nebránil návratu. Jako já chápu, že to má famozní sezónu, ale když se podíváš na, na, na skladbu jako kádru Chelsea, tak já být Barkleym, tak bych se ale vůbec nebránil právě, protože on tam reálně může být první náhradník za Haverce. Já si myslím, že byť Barkleym, tak zůstane v té Aston Villa. Mm. Okay. Každopádně, co mi ještě, tak akože že Cinklo, při tom, co jsi rozprával, Georgino teda absolutně prostě opět m, bez nějaké šance na hraně. Úplně to je auto, s tím vůbec nepočítám. Okay. Marek, ty. A jenom, jenom počkej, jenom chci dodat, já ho beru jako výborného fotbalistu. Pro mě Žoržíňo je skvělý fotbalista, ale máš systém, ve kterým on nemá absolutně žádnou šanci hrát, co se jeho typologicky jako fotbalistu. A takže, takže jenom to Vy... jsem chtěl jako dodat, aby to není to kvůli tomu, že Žoržíňo je špatný. Juventus zapé, že podle mě mali by si robit zálusk, to je taky můj, můj yes. ten odhad. Každopádně ještě Luky na tě taká podotázka jedna rýchla, co varianta Kovačič, Mount Havertz? Hodně, moc, no, a moc ne? alebo nemoc? Ne, ne, absolutně v pohodě. Jediný, to, tahle se z té úplně dokonalost, úplná, paráda, ale problém je Kante. <laughs> prostě když máš nejlepšího defenzivního záležníka na světě, tak ani ten druhý nejlepší mm. hráč nebude hrát. Jakože Kovačič, Mount Kante je absolutně žádný problém. Výborný směrem dozadu, výborný jak směrem dozadu, tak směrem dopředu. Jako. Vůbec žádný problém, ale, ale hmm. prostě Kante. Marek, co ty a tvoja nějaká zostava, respektive, A už bylo povedané to, co už povedal Eme, alebo Luky, alebo já ja jsem doplnil, tak možno něco ještě vypichni, co by si chcel, a respektive nějak zareagovat na to, co bylo povedané. Možno máš úplně jiný názor, možno, že chcel by si to hrát jinak. Ne, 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 souhlasím s klukama, co říkali. Rozhodně uh, Kante Havertz Mount nejlepší. Je fakt škoda, že prostě Kovačič je fakt, řekněme, že těsně uh, za Kantem. Takže je to takový na jednu stranu mr mrháního potenciálu z jeho strany. Samozřejmě, co se týče Chelsea, tak je to skvělý, že uh, už jak jsme několikrát zmiňovali hodně zápasů. Já bych se chtěl jenom vrátit k, k Barklimu. Rozhodně souhlasím, dávalo by smysl, kdyby se vrátil. Mám pocit, že mu to tak bude trošičku znemožněno, protože pokud vím tak v Astoně Ville teďka v posledním zápasu odehrál dvě minuty a hned skončil, mám pocit, že mu prdnu zadní stehení sval No vás teda, pardon, pardon. Okay, vás. to jsem měl uh, uh, střídal po druhé minutě četl čet jsem, že by to mohlo být ne, neříkám, hmm. že to vím, jo ale po, odehrál dvě minuty potom, co kopal ten uh, trestňák a prostě šel out takže já typu, že tam něco, ně, něco bude se stehnem Že to je otázka, jestli se to neprotáhne to v tom případě by se určitě nevracel určitě by to bylo zajímavé. Přece jenom, taky nejsem takový zase fanoušek Barkleyho, ale myslím si, že nám tam chybí hráč, který střílí z dálky, který to zkusí. Jo. To si myslím, že třeba Chelsea teď dost chybělo a Barkley se nebál vystřelit z dálky a také dal gol Liverpoolu. A myslím si, že v tomhle je to třeba škoda, ale rozhodně se souhlasím s kulkama. Kante, Havertz, Mount, mm -hmm. nejlepší možnost. Já se jakože těž pod to podpíšem. S tím Barkleym sice asi nesouhlasím. Já byť on, tak jakože absolutně neuvažujem nad návratom do Chelsea, snažil by som sa dať Astonville čo najviac a pretože mu veria a prostě má tam jasné miesto v základe to zranenie, to som nevedel tam, tam je to otázne, že ako, na ako dlho to bude, to som vôbec nezaregistroval, čiže Marek ešte tak, že by sme to úplne že uzavreli túto problematiku toho stredu poľa, Žoržino teda out. Rozhodně, rozhodně. Jak říkal Práža, není to špatný hráč, ale myslím si, že když tam máš Kanteho, Kovačíče, do toho potom Mount, Havertz, zbytečný. A ani, ne, ani, ne, ani, si myslím, že nesedí. Občas ukázal, že když ho tam Lampard dal, tak uklidnil hru, dejme tomu. Občas to, ta hra, občas to ten zápas potřeboval, ale myslím si, že pro Chelsea jakoby zbytečný. Mm. Souhlasím, čo je škoda, já Žoržiňa miluji, ale já ja dúfam popravde, že uvidíme ho v talianskej lige alebo v PSG, tam by som bol z toho hotový a bolo by to, bolo by to úplne že super. Čiže ešte niekto k tomu stredu poda niečo, Někdo reagovať na niečo, alebo je to OK z vašej strany? Asi OK. Ďalej, tak jedna z posledných tém, respektíve už len nejako dorieši ten útok, tam je opäť toho veľa. První uh, prvý taký point, Giroud absolutně nehráva, stiažuje se na to Dechamp, který ho má ako svojho útočníka číslo 1 vo francouzské repre, čo, čo sa stále trošičku reocem. Každopádne Giroud, žirudovi reálne chýba vo francouzské repre, myslím, 7 gólov a prekonať Jeriho a Andriho, čiže za sklobúk dole z tejto strany. Ale bylo to pre vás prekvapenie, že žirut ostal? Predali by ste ho? Čo s ním? Proste pozerajme na neho opäť ako na hráča, ktorý je fakt jednotka vo francouzské repre. OK, možno Chelsea na lavičku fajn, ale stále je to prostě hráč hrač Dešampa, který v této sezóně odohral 36 minut v Premier League. Marek? Je to, je to pro mě překvapení, přestože po tom, co Abrahamovi to tolik nešlo, tak dostal šanci. E, Překvapilo mě, že neodešel. Mm. Lampard Full mluví o jeho profesionalitě, o tom, že vlastně je připravený kdykoliv nastoupit, samozřejmě to je, tomu já i věřím, ale z pohledu Žiruda, um, už je to taky starší hráč, ale myslím si, že právě Inter, kdyby šel, mluvilo se mluvilo hlavně o Interu, tak si myslím, a nejenom kvůli tomu věku, tak si myslím, <laughs> tak si osobně myslím, že by to z jeho strany smysl dávalo. Pro nás je to otázka, protože v tom případě už tam nemáme žádné útočníka, čili... Vlastně, protože Pulisic je zraněný, dost se, určitě se k tomu taky dostaneme, dost se, jsme se bavili o streamu, jestli, jestli je nejlepší kombinace Werner na levo, na hrotě Abraham, čili už žádný jiný útočník tam prostě není na střídání. Takže pro Chelsea Určitě dobře, že tam má náhradníka, ale z pozice Žiruda čekal jsem, že odejde, upřímně. Mm, tomu, tomu se právě dostaneme dále, že Werner reálně teraz nastupuje jako levý křídelník, víme, že je to pozice. My sme ho nikdy vlastne nevideli ako, ako ľavého krídelníka ani v Lipsku, ale zase nikdy sme ho nevideli ani ako osamoteného útočníka, ako nastupoval tiež v Chelsea. Áno? Čiže to ľavé krídlo v 4-3 je také, že nie, niečo medzi. Že prostě nie je to ani dvojčlenný útok, ale no, ťažko to povedať. Prostě Werner bol taký otáznik, že kde bude hrať, kde možno by mal hrať, Prostě nikto nevie. Luky, ty si povedal, že ty preferuješ Wernera na ľavom krídle, Tým pádom Evrem na hrotě. A tým a uh -huh. pádom žiju, tam prostě musí být, tam to prostě nejde. Alebo potom nějaký jo? dělník, Aby mohl i z Wernera. Na... Mm, mm, ne, já ja, ja fakt, ja, ja fakt preferu Wernera zleva. Protože ty si právě říkal, že on nehrál v Lipsku sice ani vlevo, ani v samostatném útoku, ale on hrál jako d... jo, tak ve to myslel, útoku zleva tak to myslel. a prakticky... Ale že vysloveně to nebylo yes. ten post, co hraje teraz a nebyl nikdy ani iba ten útočník osamotěný. No, ale je to hodně, hodně podobný tomu, co hraje teďka, ale že je hodně podobný. Tomu, co hraje prakticky teďka, tak bych neřekl, že je to o moc jiný než v Lipsku. Na papíře to vypadá jako levý křídlo, ale on se nechová mm -hmm. jako levý křídlo. Takže za mě to je právě jako nejvíc podobný, jak to jde udělat a nehrát dvoučlený útok. Takže, takže za, za, mě jako Werner zleva stoprocentně. Jednak z toho pohledu, že já Tejmy mu hodně věřím, mně se hodně líbí, ale na druhou stranu Werner je prostě super hráč a myslím si, že v tom samostatném útoku je je to pro ně jako složitější, a neposl v neposlední řadě je pak i faktor jako Pulišič, který samozřejmě měl famozní závěr sezóny, ale já jsem asi úplně nepodlehl tomu hypeu, který jo, okolo něj byl zasloužený. Potom po té karanténě jednoznačně zasloužený, ale před karanténou na mě dojem neudělal a letos z toho jako podle mě moc nezvládl když už hrál, tak se. No, tak uh, já nevím, já nejsem úplně z toho, já vím, že spoustu lidí jako kritizovalo ten můj názor minulý rok, že, že Pulisic, že ho kritizuju a tak a potom po karanténě vlastně jsem lidem jako by dal zapravdu, protože hrál skvěle, ale já, já úplně nejsem jako názoru toho, že on by měl by jako nepostradatelný v Chelsea. Určitě bude důležitý, neměl by za žádnou cenu odcházet a tak dále, potřebuje široký kádr. Uh, prostě někdy bude hrát Werner v útoku, prostě rotace, potřebuješ hráče a podle mě Pulišič je výborný první náhradník, hmm. ale, ale do té základní sestavy bych já osobně šel určitě s Wernerem zleva a s Abrahamem. Čiže ponechal by si si Žiruda a znemožnil by si mu prostě uh, možná i ty majstrovstvá Evropy, Těžko povedať? že jaký bude Dešamp? Mm, to bych neřekl, to bych neřekl, jakoby v momentě, kdybych chtěl na sílu odejít, tak bych jenom vzal jiného útočníka, ale 100% pokud odejde Žiru, tak musí přijít jiný útočník ale klasický útočník, žádný, že může hrát na křídla a tak dále. Klasická devítka. Dobře. Mm, dobré. Eme, čo ty, teda, a ten taky možná taká dilema, že nechat si Žiruda hrať Wernera s ľavou, Ebrehem útočník číslo jedna, Žirud dvojka, alebo Werner do útoku, tím pádom Žiruda předat a levého ľavého krydelníka, Ako to máš ty, tak ideálně v tvojom případě, respektive, a ako se ti tam páčí Werner na té levé straně, respektive na hrotě. Tak teďka v této situaci, jelikož je zraněný půlišič, tak je to vyřešený, že prostě Žirud v... V téhle chvíli je druhý útočník. Jak se vrátí Pulišič, tak uvidíme si náhodou Wernera. Nepřesunelám zase zpátky na to ST, přímo na toho středního útočníka. Což nevím, jestli si úplně přeju. Před začátkem sezóny se mi to možná zamlouvalo, ale teďka, jak vidím, prostě Werner víc z toho z té levé strany, jako tu má takovou tu volnou pozici, prostě jak měl v Lipsku a na hrotu ten témy, tak vidím daleko takovou větší variabilitu toho, toho, útoku a hlavně Werner to má strašně těžký, on prostě není úplně zase tak jako fyzicky vybavený, není úplně tam by od toho hlavičkování a aby chodil furt do nějakých soubojů na nějaký nákopy a tohle spíš jakoby zvládně Tejmy, sklepnout balón a následně potom uh, Werner rozbíhá hnedka tu levou stranu, kdy prostě přijde ten pas od toho zjecha, protože to je, to nevím kde má oči, ale to je prostě absolutně jako geniální to, co on jako předvádí. Uh, je, to, je mi ho trošičku jako na jednu stranu líto, ani se nedivím, že prostě se jako uh, fakt jako na něho tlačí, aby jako změnil tu svoji situaci momentálně v té Chelsea, protože není to ideální, že, že útočník základní sestavy Francie a to Francie má jako toho stabilité tým sedí prostě a hraje druhý, třetí holou housle jako v Chelsea, no. Takže v téhle chvíli je to super, ale jakmile se vrátí Pulišič, tak ještě uvidíme, jak to Lampard vlastně vůbec zamýšlí. Jestli jako ta pozice, kde je teďka momentálně Werner, jestli tam zůstane, když se vrátí Pulišič. Mhm. Mm OK. tě taková otázka, ty si těž, myslím, souhlasil, že je Werner na Navo. Otázka. Nechýba potom Chelsea právě taky ten typický křídelník, že? Idem opět na ďalšiu tému. Odoj prostě nehrává. Nebyl ani predaný, ale tu šancu reálně nedostává. Viděli jsme, radšej Mounta na ľavo a Haverca na pravom křídle, jako kdyby mal dostat šancu Odoj. To je reálně výcud z jedného zápasu, teraz nevím z akého konkrétně, ale ano, stalo se to. Čiže dajme tomu Werner na ľavo, berieme to tak, mm -hmm. napravo ten zješ, poulištíš na lavičke, ale ani jeden prostě... Chelsea tým pádom chýba taký ten klasický krídelník, ktorý já ja nevím, predribluje troch hráčov. prostě potiahne tu loptu. Werner prostě taký ten, Werner není dribler, on si to prostě taký, že kick and run, vieš, že prostě kopne si to a svojou rýchlosťou to obehne, ale prostě on tam nebude robiť ty kolobežky jako Sané, že víš, prostě něco tam vymyslí, predribluje to a tam, že len, nebolo by lepšie toho Wernera v útoku a dať tam možno to ľavé krídlo také klasické? Já jsem nad tím dost přemýšlel, protože když jsme se mavili st uh, během streamu, tak jsem spíš Vernera viděl na ST, -čku, potom co řekl, že, že by líp vypadal na levém křídle, tak jsem se nad tím víc zamyslel. Teď se, při teď se právě přikláním víc k té variantě. Uh, sice tam tady není nikdo, kdo by tam vysumeně někoho předryboval, jako, jako tam byl třeba Hazard, že jo, například. a právě nebo třeba například, tak. Uh, já nevím, teď to třeba funguje zase tak, že, že tam právě zbíhá z, z, zleva dost Chilwell, zprava, zprava dost James, který to tam vlastně si sypou do toho, do vápna, takže není tam nikdo takový, ale přece jenom viděli jsme gol, teď myslím, že to bylo proti Brightonu, kdy prostě si to akorát Werner ťukne a předběhne prostě v obránce, to byl úplně skvělý gol, já si myslím, teď jak to funguje, tak já jsem s tím spokojený a myslím si, že momentálně nám tam takový hráč nechybí, že neříkám, že by nebyl zapotřebí, určitě by to bylo obzáštní a určitě něco jiného, ale máme tam Wernera, který prostě uteče, když může, Zjecha, který tam prostě vymejšlí a může se koukat pomalu, já nevím, nevím jak, řek, jak řekl sám Eme, tak prostě ten, nevím kde má v oči, ten to prostě tam flákne a neřeší, když to řeknu takhle. Takže já si myslím, že takhle není zapotřebí, si myslím, momentálně. Mm. Momentálně, jak je to vyřešený v Chelsea, jak to funguje skvěle. Luky, nechýba taky hráč podle těba Chelsea? Mm -mm, ne, ne, ne. A pokud se podíváme na to, jaký má Chelsea krajní beky, tak žádný problém mm. není. Ne, nemusí každý tým hrát Samozřejmě, tým Samozřejmě. A za mě, za mě ten styl, jakým hraje Chelsea, je efektivní a to je to, co hledáš. Chceš mít prostě, nepotřeš hrát podle nějaký tabulky, ale mít uh, kádr nebo tu hru uspůsobenou, nebo takhle taktiku uspůsobenou ideálnímu profilu svých hráčů. A to si myslím, že v téhle sestavě je absolutně ideální. Máš tam Chilvela s Jamesem, který jsou i dopředu výborný, naopak zješ tvořivej uprostřed a Werner jako druhý útočník. Za mě je tohle úplně jako výborný a s tímhle, že když budou ty hráči ve formě a tak dále, tak čo si jako řadím už letos mezi větší favority na, titul, mm. favorit na Asi titul. Aktuálně jedinou takovou otázkou je vlastně, že čo s Wernerom, keď se vrátí Pulišič, respektive čo s ním urobil Lampard. Protože už jsme vyřešili tu obranu, Lampard vyřešil, prostě áno, vyřešil. Mm. Středpolá zdá se, že tiež vyřešil, že už je tam ta trojica, kterou preferuje. Otázka, čo s Pulišičom, keď se vrátí či proste Werner pôjde opäť na hrod, pôjde Purišič na ľavo, uvidíme, ako to bude celé preferovať. Nehraje Odoj, čo je možno trošičku škoda, keď si vezmeme, že ještě minulého roku bol reálne potvrdený záujem, záujem Bayernu Mníchov, kde nakoniec neprestúpil trošku se možno ten Odoj sám na, aj nahypoval skrz ty média a ten záujem Bayernu, že reálně my jsme toho borca v úvodcích okách poriadne, ešte ještě ani hrad neviděli a už jsme čítali, jako za něho Bayern dává 40 miliónov, Tomu možno to mu možno trošičku prospělo, každopádně šance pod párdom nedostává a ajme, ako se na to pozeraš ty, že ten Odoj se brutálně hypoval, stále je to prostě mladý kluk, talentovaný určitě, ale prostě, prostě, prostě nehraje. Škoda, neškoda, čo s ním? Mm, tam je té situace taková strašně těžká. Já v něm fůd, vidím obrovský potenciál, ale on tam je problém v tom, že on jakmile prostě nastoupí na posledních 20 minut, na poločas, na posledních pár minut úplně ke konci utkání, tak on vyloženě potřebuje se chytit a potřebuje udržet tu šňůru dvou, tří, čtyřech zápasů, kde by potom následně možná dostal ten prostor na celých 90 minut. Já si myslím, že on jako se obrovsky snaží, ale občas má smůlu, občas to až moc překombinovává, pak mi přijde, že si zas moc nevěří, že těch soubojů jedna vyjedná a já věřím, že to je jako fakt super dribbler, jako tu techniku on má v těch určitých momentech jako utkání, to není na, na něm prostě poznat, ale tak nějak jako mu chybí prostě ta nevyhranost, to, ta, ta sebedůvěra, občas je prostě taky už ústrašený, že místo toho, aby šel jedna ve jedna, dva ve jedna, tak prostě to zastaví a dá to zase zpátky. Je to, je to hrozně těžká situace jeho. V jeho, v jeho teďka momentální v jeho momentální postavení no. jako rozhodně si nezaslouží hrát základ ale prostě když už dostane tu šanci tak prostě musí, musí předvést za mě nějaký 3-4 fakt jako konzistentní výkony, kterým bych si řekl prostě o základní sestavu mm -hmm. Každopádně Lampard mu šance nedává, myslíš si, že Sarisu je možno jeho januárový odchod z týmu? Uh. Alebo možno přijde ten, ten nabitý program a nějakou šancu dostane. Zatím samozřejmě nedostal skoro žádnou. Ne. No, samozřejmě, ještě, ještě určitě nedostal. Uh, to samozřejmě ten, ten ne, ta největší zátěž těch zápasů teprve přijde. A uh, ta největší porce zápasů. A tam by si myslím, že pokud by nedostal tu šanci, tak asi by bylo možná pro něho dobrý, kdyby to změnil ať už hostováním nebo přestupem, ale já bych byl velice rád, kdyby jsme ho prostě udrželi a dali mu minimálně šanci v těch zápasech, kdy by třeba základní sestava nebo hráči ze základní sestavy vepředu prostě odpočívali. A tam v těch zápasech, aby se chytnul. No, úplně souhlasím, že prostě do těch menších zápasů by asi málo sta čancu, někdy ještě zkusí ukázat něco. A ak je tak prostě odísť, Otázka, Luky, my jsme to rozobrali na streame. Půjde hostovat? OK, ale kam? Na půl roka? Bude hrať? Nebude hrať? Nebude právě len vysedávat na lavičke? Půjde hostovat do Vesbromu například? Tam samozřejmě je to tým prostě v úvodzovkách, povím to, taký kopyťáci, hej. Čiže, jakou šancu by tam reálně dostal? Segel by mi ten herný štýl, víš, přece len do Německa na půl roka. Otázka, vieš, dostane šancu, to není na hostovačka na celý rok, že môžu na ňom reálne stávať. Čiže taká dosť zložitá pre mňa situácia pre Odoja, pretože dajme tomu ten Tomori ešte OK, tak hostovat do slabšieho týmu, možno bude dostávať góly, ale je to obránca, tak ešte OK, ale od Odoja budeš čakať, že prostě bude žiariť. A ako môže žiariť, keď prostě, ja neviem, v Westbrownoviči budeš 80% zápasou brání, protože budeš bránit hmm. ještě aj proti proti hmm. týmům, jako je, já nevím, ještě proti Hamu budeš bránit. Například. Tam asi tu ne. No jasně. Hele, takhle. On musí být extrémně chytrý při vybírání klubu. Takže pokud nemá agenda, tak mi může zavolat. Český. Ale jinak to řeknu. <laughs> v Anglii jsou pro mě dvě varianty pro Oduje první je Brighton, nebo první je Southampton, druhý je Brighton. Podle mě jiný varianty budou fail, ale tyhle kluby nemají velký, velký hráčský jako zastoupení, nemají tak kvalitní top hráče, ale zároveň hrajou ofenzivní, atraktivní fotbal a chtějí hlavně hrát fotbal to je ten pro mě nejdůležitější point, on musí nutně do týmu, který chce hrát fotbal, je to ofenzivní hráč a nemůže jít tady do West Hamu, který prostě kopou nákopy na toho, na Hallera, jo, tam prostě to... Do Newcastle to, na to plikati prostě ne. to asi by nedávalo smysl. No, jasně, prostě nemůže jít do týmu jako West Newcastle, tam prostě bude úplně zabitej, takže on potřebuje do týmu, který chce hrát fotbal a do manažera, který přemýšlí moderně a v týmech, ať už to je ten Brighton, nebo to je uh, Southampton, tak on by tam byl reálně jedna z hlavních hvězd a to on přesně potřebuje. Takže pokud by šel do jednoho z těchto týmů a ty týmy by ho stoprocentně chtěli, jako, a je jedno, že to je na půl roku, že to je fakt rozdílový hráč a oni by ho tam určitě chtěli, no, takže... Takže tak asi, jako pokud si vybere jeden z těchto dvou týmů, tak by to bylo tak by to bylo pro něj hodně pozitivní a šel bych do toho hostování, ale určitě bych nešel hostovat někam jinam. Maximálně když už, tak potom jiná liga. Tak to Německu se tak asi rysuje tak naj, najreálnější, no. ale jako vraví mi to už také, že poločná hostovačka to je prostě možno to nejhorší niekedy, čo môžeš urobiť. Každopádne, ak Odoj nebude hrávať, tak prečo to zase nerisknout, jo? Zase keď prídeš někde do mm -hmm. nášho obľúbeného Mohuču a proste si tam suverénně nejlepší, tak aj na toho pol roka proste tu šancu dostaneš, pretože reálne možno bojuješ o nejaké umiestnenie yeah. alebo sa zachraňuješ. Čiže toľko k Odojovi. Mm. Na záver klasická, klasické dve otázky. Asi to už bolo povedané, ale nejako to celé zhrnúť. Ideálna zostava a možno tip na uměstněně těž Luky, já a chlapci vy jako fanúškové Chelsea. Marek, začneme těbou. Ideálna zostava, ale jakože tvoja. něco očekáváš, čiže krudně si tam rob, čo chceš. Tak za, za mě asi 4-3-3 s tím, že jak jsme se bavili Je Chilwell, pán. Silva no samozřejmě, <laughs> <laughs> To už ani nemenu, jako Mendy Chilwell Zouma, Silva, James na 6 kante pak Havertz Mount a nalevo Werner, Abraham a Zješ. Takhle okay. za mě sestava a umístění. S čím bys byl, mysl... by byl, byl spokojený? S čím bys byl spokojený? Já si myslím, že top 4 je povinnost. To si myslím, že určitě s tím, jak jsme to rozjeli, jak to funguje momentálně, jaká je forma, myslím si, že top 4 je povinnost. A já, já si věřím i na top 2. Já si myslím, že to druhé místo jsme vybojovat mohli. Mm -hmm. Jako za to ten hemem? <laughs> no ještě <laughs> bude, bude, bude to otázka no protože s, jak víme Liverpool má Marotku City taky zrovna není nějak extra v když okay, si top 2, tak koho očekává, že by tam mohl být v tom suboji o titul to je otázka no povedz te, to ten hem první... to ten to tomu za stolik nevěřím. Povedz, ho, povedz ho. To chce říct, ale to sleduju jeho kámoši, že z čeho nemůže říct, také veřejně. <těží> Těžko říct, no. Sezona je teďka rozehraná tak, jak je. Takže ale takže je diplomatické odpovědě, normálně, povedz, by, to tam bude. Diplomatický, diplomatický, už to pak vyslechnu. To <těží> tam bude, no. Nevím, věřím, že Liverpool to ještě nějak dokáže uhrát a že by tam klidně taky mohl bojovat, i když o tom trošku pochybu v rámci teďka těch zranění. I ten Tottenham má teďka docela formu. I, i, když když, když, když hráli se City, tak jsem si říkal, jestli City hraje tak blbě, nebo to Tottenham má formu, ale i ten Tottenham by tam okyně útočit na, na mm. tu vedoucí příčku. Já se pod zostavu tvoju úplně že podpíšem, dám Chelsea do top trojky. Nehovorím, že tak to přesně skončí, ale Zatiaľ vidím ten titul práve mezi Liverpoolom, Chelsea a Tottenhamom. City trošičku prestávam veriť skrz tu ich formu zranenia a prostě Guardiola to už je vrátil do toho svojho, ale prostě aj tak im to nejako nejde. Bernardo je úplně, že nemastný, neslaný, čiže trošičku to City, Bylo 3 roky na vrchole, možno nějaký úpadok príde, čiže City ak tam nebude, tak ma to až tak neprekvapíš a že budú až štvrtí, čo z ako, že až tak odstrašujúco, ale Uvidíme, MT, možná tvoje zostava, tam asi, myslím, to bude dost podobné a možná tvoje... to, je, to je na 99% prostě stejný, tam jediný, kde bych se jakoby lišil, tak je furt Mount Lomeno Kovačič, okay. ale to se teďka z placu prostě nedá říct, záleží na formě, záleží na zranění a tak dále. Mm. A s čím by si byl spokojný ty jako fanoušik Chelsea, s jakým výsledkom? Já už když jsem tady byl u vás na začátku nebo před, před začátkem sezóny v tom podcastu, tak jsem říkal: Top 4, samozřejmě, budu spokojenost mm. a navíc bude takový, vyvíjet prostě ten tlak, ja. až úplně do konce na první dvě příčky. Úplně do konce. Ne, že by to bylo prostě rozhodli, jak minulou sezónu o 15 až 20 bodů. To by bylo třeba pro mě zklamání. Takže top 4 povinnost, top 3 super a top 1, top 2 nebo. Čili respektive první, druhý místo je za mě prostě plus. Furt nemám jakoby velký oči, furt to beru jako první sezónu s novýma hráčema, ale na druhou stranu, když vidím, jak se to vyvíjí a Liverpool prostě s těma zraněníma to vypadá tak, jak to vypadá. City, to je bohužel krásný fotbal držení míče, ale jestli se bude hrát na držení míče, ale nebudou dávat góly, tak to úplně zase tak jako asi nevypadá na to, že by měli rvat, zervat mm -hmm. o ten titul. Takže klidně si myslím, že i kdybychom promluvili do toho druhého místa, tak uh, bych byl rozhodně spokojený. Okay, Ujet prostě a... ten tlak do poslední chvíle na ty první dvě příčky. Ok, jak to by byl ten, který by tam vyvíjal ten tlak spolu s Chelsea? Aha... Uh, a k Manchester United to nebude, Arsenal to taky nebude. <laughs> to je <laughs> <mest. laughs> <laughs> jasné. Když se ptali, kdo to bude. tak se ptali jenom, jakože, kdo to bude, ne? Kdo to nebude, že jo? Uh... To je nám jasný, že třeba Stone Villa taky ne. Uh... já si furt... já furt věřím tomu Liverpoolu. Furt mm. si myslím, že Liverpool. Mm. A ještě kdybych měl jmenovat jeden kromě Liverpoolu. <laughs> Everton. Počívaj, oni ten Tottenham s tým Muniom jako nemají rádi. já nechápem. já nechápem, prečo. Eme, eme, em, em má strach, no, pak půjde ven s kámošem a dostane to sežrat, <laughs> že jo, že řekl to ten no, ty, dobře, no, tak jako máme, tady, máme tady i neupřímné jo, hosty, musíme to ne, Taky neobjektivný, no, prostě, věš, je to tak, je to, tak. No, je to škoda. Luky, pojďte ještě na záver a máme všetko. Hele, sestava tam není nic třeba měnit, tam jako úplně, úplně ideál. A jsme se vlastně zhodli všichni a to je jako poprvé v historii čehokoliv, když jsme se všichni čtyři, nebo podle mě více jak dva hosti, uh, shodli na sestavy, jsme se shodli čtyři a podle mě totální zázrak, ale, ale je to tak. A já si myslím, že už se nám to možná nikdy v historii nepovede, ale možná se pletu. No, každopádně, co se týče toho umístění, tak je... Uh, před sezónou bych to vůbec neřekl, ale způsob, jak se to nakonec vyvinulo, jak se přešlo na 4-3-3, jak se našla pozice pro Kanteho, jak se Werner přesunul doleva a spoustu těchto pozitivních změn, že Aspi už nehraje v základu a hraje tam James, že se vedle Sil chytil Zouma, a tak spoustu pozitivních, jako že fakt spoustu pozitivních věcí se stalo. A přestože jsem před sezónou myslím, že Chelsea typoval na čtvrtý místo tak teď si jsem potom po těch změnách skoro jistý, že budou v top 3 a vůbec bych se nebál toho, kdyby promluvili do boje o titul, jakože jak už tady zaznělo tak já si ty nechci úplně odepisovat protože ta síla kádru je fakt neuvěřitelná, jakože to to je absolutní masakro no stačí, aby Aguero se nezranil a on tam ty góly sypat prostě bude. Když máš týmu Kevina, musíš prostě bojovat o top 3. Tam to ani jinak nejde, ten, ten borec je úplně jinde než zbytek ligy. Liverpool má obrovský problémy se zraněníma, ale hodně se toho může změnit v lednu. To je potřeba říct, že sice teďka Van Dijk s Gomezem jsou pryč, ale oni můžou přivíst... Klidně, určitě jednoho, ale klidně i dva hráče do středu obrany v lednu. A to taky změní úplně hrozně moc, pokud přijde fakt někdo kvalitní. Pokud přijde aspoň jeden top stopper, tak Liverpool je za mě zpátky ve hře o titul. Otázka, koliko ztratí já A... s tímto kadrem, kterým zatím hraju. No jo, ale jo, ale už nemáš moc moc času. Za mě Fabinho na stoperu je Olšíte, taky velice ano. dobrý. Ta, takže víš, jakože to není zase tak, že by teďka měli všechno prohrát, než než přijde leden, že jo ale no takhle, kdybych se měla asi teďka typnout umístění, tak tak dám Chelsea asi na druhé místo. Samozřejmě první to ten ale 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 asi reálně jo, a to bez ohledu na to, že no i když takhle. Já tam mám hodně to, že, že Mourinhovi to hrozně moc přeju, jo? takže to je jako druhá věc. Asi takhle, kdybych si měl tipnout tak se ned takhle úplně objektivně bez toho, bez sympatí k Mourinhovi, tak se nedokážu rozhodnout, jestli Chelsea nebo Tottenham. Za mě jsou ty týmy hodně, hodně podobní a hodně vyrovnaný. Ale kdybych jako měl asi říct jeden jeden ten tým, tak pořád i bez těch sympatí, tak bych stejně asi řekl ten Tottenham, ale je to fakt 51 na 49. A je to jenom faktor Mourinho a faktor Sonny Kane. Mm -hmm. To znamená, že máš tam Mourinho, který prostě dokáže tyhle věci zvládat a Mourinho je hodně špatný, když se mu nedaří týmu. To fakt neumí a to fakt absolutně nezvládá a to pak se ten tým totálně rozsype. Ale v čem je Mourinho výborný, tak je to, když se daří, tak on ten tým dokáže udělat úplný jako stroj na vítězství. To prostě oni pak jdou, jenom tři body. Jak říkal, Guardiola, si nechá míč, Mourinho tři body a tak, takhle prostě to může klidně probíhat do konce sezony a já, já, věřím, Mourinho, když už se tomu týmu začít, začne dařit, tak Mourinho je za mě nejlepší na světě v tom, aby z toho týmu vytáhl úplný maximum. Mm. Ja súhlasím, ja som byl tiež trošičku taký, nechcem říct, že skeptický, čo se týka Chelsea, ale bol jsem taký, že ja som sa bežne stretával s komentármi ještě na začiatku sezóny, že Chelsea ide vyhrať titul, lebo nakúpila Wernera, či hmm. Chilvela a tak ďalej a tak ďalej. Ja som bol taký človek, čo prostě, kroďme vášně, veď prostě Chelsea reálne kúpila šiesti hráčov do základu a že môže to trvať, kým to celé sadne a že každý futbalista nemusí hneď podávať top výkony. OK, zatiaľ... Možno trošičku pokulháva ten akože Havertz, ale za to jako celé si sadlo dobre a to je podľa mňa že dosť také, že nečakané, možno výnimočné niečo a prečel si len a len dobre. Do toho samozrejme tie problémy Liverpool, City a tak ďalej. Čiže a ja už trošičku tak mením to, že proste tá Chelsea by tam ty kokso mohla byť. Že predsedno by som to nepovedal, pretože bolo veľa otazníkov, ako bude hrať Liverpool, ako bude hrať City, respektíve možno sme až nečakali takýto prepad, ale skôr boli otazníky práve to, že ta brutálna zmena kádru, 6 hráčov do základu nakupených, ako dlho to bude trvať, čo len pár, čo od neho můžeme očakávať, ako rýchlo nájde to možno to optimálne riešenie, našeho poměrně pomerne skoro, čiže by som povedal, že tie otazníky, ktoré som mal pri Chelsea, skončili dobre a tie, to čo som možno čakal, že bude tak, že proste City Liverpool budú dominovať, tak tak nie je, čiže Hra to určite v prospech, v prospech Chelsea zatiaľ všetko, samozrejme je len koľké 9. kolo, čiže tých zápasov je tam je tam strašne veľa, ale zatiaľ to fakt hraje do karát Chelsea. A to by som možno pred sezónou nepovedal. A to mám iba 9 kôl a už sa to takto mm. mení. Čiže, čiže asi toľko. Z mojej strany, z mojej strany všetko. Chlapci, ďakujem, že ste tu prišli. Máme dve hodinky, opäť sme tých 45 minút nejako prešvihli. Ospravedlňujem sa vám. Na budúce určite bude iba 45. A Luky, neviem, máš nejaké záverečné nejaké slovo? Ne, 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 všechno bylo Ok, řečená. tak to, můžeš klasicky zatvoriť. Super, tak děkuji klukům, že dorazili a děkuji i Vilkovi, že jo, přišel. Jo, tak zvyknem jsem tam zatvoriť. a... Jo, občas hmm. přijdeš, no. A pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Čau.